Vážení přátelé, vítám vás u třetího panelu konference o ruské mediální válce. Já jenom na začátek, aby jsme předešli určitým nedorozuměním, kterým došlo už v prvním panelu, tak bych chtěl podotknout, že ruskou mediální válkou tím přídavným jménem ruský, nebo co to je gramaticky, nemyslíme Rusy jako etnikum, ale prostě je to ruská mediální válka ve smyslu státní nebo kremelská. Jo, tak byli tady někteří lidé, nebo ruští, rusky mluvící občané nebo rusové žijící, kteří se tím cítili trochu jako dotknutí. Dobře, tento třetí panel se jmenuje Ruský svět. Budeme zde mít celkem plejádu vážených hostů. Máme to tu nabité. Já začnu od druhého konce. Tam je Ruslan. Se omlouvám. Ruslan Demjančuk, který je z organizace Stopfake. Stopfake je ruská, teda ukrajinská nevládní organizace, která se zabývá odhalováním lží, prokazatelných lží ruské propagandy. V druhém panelu již naši kolegové ze Stopfake tady mluvili o lžích obrácených přímo proti Ukrajině. V tomto panelu se budou spíš zabývat ruskou propagandou, živou propagandou proti Západu jako takovému. Vedle něj sedí Michal Romancov, politolog a politický geograf. Který jednak vyučuje na Fakultě sociálních věd a všeobecně se zabývá Ruskem a prostě ruským světem. Vedle něj je Petr Kolář, kterého možná nemusím představovat zase tak moc podrobně, jenom krátce. Petr Kolář je významný, dneska už bývalý, diplomat České republiky, byl velvyslancem v několika zemích, ve Švédsku, pokud si pamatuju, v Irsku, a hlavně samozřejmě ve Washingtonu a v Moskvě. A zabývá se také ruskou mentalitou, na které téma tady chce přednést příspěvek nazvaný Ruská mentalita nebo Ruská národní duše, teď nevím, jak se tomu... No, prostě tak nějak. Název je míněný samozřejmě v trochu takové nadnesené formě. Pak zde máme Romana Jocha, ředitel Občanského institutu, bývalý poradce premiéra pro lidská práva a zahraniční vztahy a publicista, spisovatel, nebudu tady vyjmenovávat všechno, co kdy napsal. A samozřejmě ne sponzor naší konference, ale člověk, který na ní převzal záštitu, bývalý senátor, nynější europoslanec Jaromír Štětina, jinak také bývalý válečný, dlouholetý válečný korespondent, mimo jiné asi znáte jeho reportáže z Čečny, a samozřejmě spisovatel a horník. Ten horník byl úplně všechny. Takže tím bych skončil a předal bych slovo Romanu Jochovi, který se bude zabývat, nebo uvede tento panel představením do ideologie Alexandra Dugina, které říkáme asi neoficiálně duginismus. Hezké odpoledne, dámy a pánové, vážení přátelé. Děkuji za pozvání od organizátorů, kterého se velice těším, a byl jsem požádán, abych velice stručně zprostředkoval myšlení ruského profesora Alexandra Dugina,
a případně dovodil jakési kontury toho, co bychom mohli nazvat ideologií duginismu. Předtím, než tak učiním, bych chtěl na úvod dvě poznámky. Ruský současný režim neslouží žádné ideologii konkrétní, tomu režimu jde primárně o moc a bohatství, ale používá různé ideologie ve svůj prospěch. Profesor Dugin je již několik měsíců v určité nemilosti, a to proto, jak později ukážu, že považuje ruský režim za příliš slabý, protože tu válku proti Ukrajině nedovedl podle názoru profesora Dugina do žádoucího konce. To znamená, on zastával celkem prestižní pozici na Moskevské státní univerzitě, o kterou mezi tím přišel, ale nicméně, když ten režim samotný neslouží ideologii, ale používá ideologie pro svůj prospěch, nelze vyloučit, že různí představitelé toho režimu jsou různými ideologiemi a idejemi ovlivněni. To je první poznámka. Druhá poznámka, budu se snažit ukázat, že profesor Dugin má dvě hlavní témata, je to jednak jeho ideologie, kterou popíšu, a pak je to jeho pojetí geopolitiky. Takže v této druhé úvodní poznámce mi dovolte krátce zmínit pojem geopolitika. Je to pojem, který zavedl britský kartograf a politický geograf, kolega pana Romanceva, Sir Halford Mackinder, který působil v první polovině 20. století a to jeho stěžejní dílo je hned ze začátku 20. století a z období těsně po první světové válce. Profesor Mackinder přišel s konceptem, podle kterého se na zeměkouli lze dívat tak, že zeměpisná poloha do značné míry determinuje politické postoje a taky politickou sílu. A zavedl koncept takzvaného světového ostrova. Představte si globus rozvětvený do roviny, ten klasický obraz té plné elipsy z našich školních atlasů. A když se na to podíváte, tak vidíte, že tam existuje jakási velikánská centrální masa, kterou tvoří tři kontinenty dohromady. Je to Asie, Evropa a Afrika. A které jsou spolu velice těsně souvisí. A tyto tři kontinenty nazval centrálním ostrovem zeměkoule. V rámci tohoto centrálního ostrova je část, která je na jeho severovýchodě od ruských stepí přes Turecko, Kavkaz, část Iránu, část severní Indie, velkou část Číny, až po východ Sibiře a Kamčatku, a to nazval jádrem, neboli anglicky heartland. A říká, toto jádro je velice těžko dobitelné, to prakticky nelze dobit v situaci, kdy existovaly pouze síly námořní a pozemní. A říkal, ten, kdo ovládá toto jádro světového ostrova, má velkou výhodu. No a co nám ještě zbývá na zeměkouli? Existuje to, co nazval jakýmsi periferním ostrovním půlměsícem, a to je ten zbytek, to jsou obě Ameriky, severní, jižní, Evropa tam a Island tam taky patří, protože už jsou mimo ten světový ostrov, jižní část Afriky a pak Austrálie, Nový Zéland. A teze Halforda Mackindra byla ta, že pokud ti, kdo ovládají ono jádro, to znamená víceméně součást Ruska, pokud by se jim povedlo získat kontrolu nad celým světovým ostrovem, to znamená celou Evropou, celou Asií a severní části Afriky, tak v podstatě získali hegemonii na celou zeměkouli. V podstatě nebude síla, která by je zastavila. Ale naštěstí, říkal Halford Mackinder, když vznikne aliance těch námořních periferních mocností, která zabrání tomu jádru ovládnout periferii světového ostrova, to znamená západní Evropu, jižní Asii a části východní Asie, může nastat jakýsi pad. To znamená, ta centrální mocnost neovládne celý svět. Mnozí později říkali, že to byla pointa NATO. Sovětsko-čínský komunistický blok ovládal velkou část Asie, dokonce polovinu Evropy, ale existovala tam malá část na západní Evropě, západní Německo, Francie, Británie, existovali nějací spojenci na jihu Asie, Jordánsko, dejme tomu, jižní Vietnam, kdysi, na východě Asie, Japonsko, Jižní Korea, Tajvan, a díky tomu, a Izrael, a díky tomu se nepovedlo tomu sovětskému bloku ovládnout celý svět. Halford Mackinder především měl noční můru z toho, že by buď Německo porazilo Rusko, anebo Německo se spojilo s Ruskem, a tím pádem by mohli ovládnout celý světový ostrov. A varoval před německo-ruskou aliancí, nebo před německým dobytím Ruska. Tak, to byla ta geopolitika, která později ovlivnila mnohé další myslitele, i Haushofera, to byl německý geopolitik, kterým se inspirovali nacisté, on se na to stále byl.
ale ta myšlenka je doufám jasná. Nyní se podívejme na Alexandra Dugina. Alexander Dugin je ročník 1962, to znamená je to 50. Je to syn generála Grekatu z Domu Sovětského svazu, to znamená generála sovětské vojenské rozvědky. Na začátku 90. let vynikal jako ideolog takzvaného nacionálního bolševismu. To byla myšlenka, která viděla něco kladného nad nacismem, fašismem a něco kladného i v komunismu. Později tento termín opouští ve prospěch toho, co nazývá takzvaná čtvrtá politická teorie, které se nyní hlásí, a samozřejmě koncept euroazismu. Jinak pro něho je příslušný jakýsi mysticismus a velebení síly, moci. Rozdělím jeho myšlení na dvě části, na jeho ideologii a na jeho geopolitiku. Takže ideologie. Ve stručnosti tři ideologie selhaly, to znamená liberalismus nebo liberální demokracie, je dekadentní, vede hospodářským krizím, selhal komunismus v roce 89 a selhal taky fašismus, nacismus v roce 40. Proto je tady čas pro čtvrtou politickou teorii, kterou on formuloval, a to je jakási syntéza fašismu, komunismu a konzervativního tradicionalismu. To znamená obhajoby tzv. Tradičních hodnot proti liberalismu široce chápané. Pod liberalismem nerozumí pouze liberalismus pravicový, libertarianismus jako Petr Mák, nebo liberalismus levicový jako Jiří Dinsmír, ale pod liberalismem rozumí celou liberální demokracii. To znamená konsenzus západního světa. Toto má čtvrtá politická teorie odmítnout. V tom svém období nacionálního bolševismu zastával názor, že nacismus to přehnal s rasismem, komunismus to přehnal s třídním bojem, a naštěstí ona čtvrtá politická teorie to dobré slovo může sjednotit. Dugin oslavuje jak staricarský režim, tak taky i Lenina a Stalina. Ideologicky jsou to dva nekompatibilní typy režimu, ale pro Dugina mnohem důležitější než určitý obsah ideologický je forma, to znamená státní forma. Proto taky velebí pravoslavnou církev, ne kvůli učení, kvůli obsahu, kvůli představství, ale kvůli tomu, že pravoslavná církev, rozdíl katolické a protestantské v západní Evropě, vždycky podporovala ruský stát. Neexistoval případ, že se postavila proti ruskému státu. To je jeho ideologické myšlení. A nyní geopolitika. A tady v tom geologickém uvažování je taky značná dávka mysticismu. Dugin tvrdí, že existovalo vždycky něco jako válka kontinentů, reprezentovaná vždycky pevninskou, suchozemskou mocností a námořní mocností. Takže například Řím versus Kartágo. Řím, suchozemská, Kartágo námořní. Sparta, suchozemská versus Atény. Anglie, námořní versus Francie, většinou suchozemská a tak dále a tak dále. Dnes těmi hlavními představiteli námořní mocnosti je Amerika a té suchozemské Rusko. Nazývá to boj Atlantidy s Euroázií. Symbolem Atlantidy je Amerika, symbolem Euroázie nebo jádrem Euroázie je Rusko. Účelem má být definitivní vítězství Euroázie nad Atlantidou. To znamená, že historický zápas, který trval staletí, má být nyní ukončen vítězstvím Euroázie. Jaké jsou prostředky? Za prvé, sjednocení celé Euroázie. To znamená, Dugin není ruský nacionalista, on je naopak internacionalista, nebo bych mohli říct supranacionalista. Protože kontinentální uvažování je důležitější než národní uvažování. S Ruskou by se mělo spojit s Německem, taky s Francií, ale taky s Tureckem, arabským světem a Iránem. S Iránem především, protože Iránci jsou árinci, což z nějakého významného důvodu je v jeho očích jakési plus navíc. To znamená s islámským světem, ale taky z Indií a tady je veliký problém Číny. Čína by taky měla zapadat do toho euroazijského konceptu, ale Čína je pro Rusko potenciálně velice nebezpečná. Takže požaduje rozdrobení Číny, slabou Čínu a hlavně nasměřovanou Čínu, aby provedla expanzi na jih, na Filipíny, Indonésii a proti Austrálii. Pak Čína bude sloužit onomu euroazijskému konceptu. Polsko má dostat status geta a Británie má být izolovaná od Evropy. Gruzie je ovládnutá a samozřejmě Ukrajina taky. Euroazijský projekt bez Ukrajiny nelze realizovat. Ukrajina samostatná je pohřbení naději na Euroazii, proto Ukrajina musí být totálně pod ruským
prosím, lidé. Uvedu pár pasáží z jeho knižky Základy geopolitiky. Je to knižka z roku 1997 a slouží jako jedna z učebnic Akademie generálního štábu ruské armády. Takže doslovné citáty. Zápas o vládu etnických Rusů nad světem neskončil. Rusko bude základnou pro novou antiburžoazní, antiamerickou revoluci. Euroasijské impérium bude založeno na společném nepříteli, odmítnutí atlantismu, americké strategické dominance a vlády, liberálních hodnot nad námi. Cílem je finlandizace celé Evropy. Vzpomeňme si, co je to finlandizace. Formální vnitřní autonomie, ale pokud jde o zahraniční politiku, Rusko definitivní a konečné právo veta. To znamená, Evropa, evropské země, Francie, Německo, ty proruské, v rámci evropského politiku, mohou mít vnitřní svobodu a určitou autonomii, ale nad zahraniční politikou bude mít Rusko vždycky právo veta. Prostředky pro dosažení tohoto cíle, aktivní šíření antiamerikanismu ve světě, ze všeho vidím USA, podporovat nestabilitu a separatismus uvnitř USA, především černošské protibíložské rasisty, přiživovat etnické, sociální a rasové konflikty, secesionismus a destabilizovat vnitřní politické procesy a zároveň podporovat izolacionistické americké publicisty a politiky. Jinými slovy, program aktivních opatření proti západní subverze a sabotáže. Mohl bych dlouho zmiňovat o slabinách této Putinovy koncepce. Přeceňuje Rusko, podceňuje Čínu, přeceňuje schopnost Arabů a Iránu na to kývnout a tak dále a tak dále. To teď z časových důvodů vynechám. A zakončím efekty onoho dubinismu v praxi. O němi aktivními opatřeními psychologické a propagandistické války. Spojení radikální antikapitalistické levice či její části s radikální nacionalistickou a xenofobní pravicí. To znamená dvou ideologických proudů, které by prakticky neměly mít cokoliv společného. Ale nic společného mají. A to, že odmítají ten systém liberální demokracie, který například na tomto území máme od roku 1980. To znamená podpora všech antisystémových, antirežimních ve smyslu ústavního režimu politických sil. Někde je to podpora nacionalistů, Jobbik v Maďarsku, Zlatý Husí v Řecku. Někdy je to podpora naopak separatistů, Liga Severu v Itálii, podpora syrského referenda za nezávislost a tak podobně. Na to zdá se jedná o součást to Putinovský, tak řečeno, aktivní opatření, vnitřní destabilizace a dezinformace vás můžou upozornit drobné ideologické nekonzistence. Pokud máte idealistickou radikální levici, tak ta levice je na straně lidu proti oligarchu, vyznává mýtus lidových revolucí, které svrhnou zlý režim, a je proti lidových militarismu. To znamená přirozeně tyto lidé, kteří na straně Majdanu. Pokud ale radikálně levicová pozice velebí ruskou stranu v tomto konfliktu s ruským militarismem, nacionalismem a privilegovaným statusem pravoslavné církve, tak je tady nějaký problém. A to samé nacionalistická pravice, která varuje před evropským superstátem, aniže pravdou nebude. Požaduje konec Evropské unie a vystoupení a svobodu národním státům od Evropské unie. No, pokud tato pravice by se měla podívat na ukrajinsko-ruský konflikt, tady vidí malý národní stát, Ukrajinu, jehož někteří stoupenci jsou celkem radikální nacionalisté, což by mělo být naopak těmto radikální nacionalistický pravičákům sympatické. Na druhé straně je tady snaha začlenit malou Ukrajinu do velkého nadnárodního euroasijského impéria. Logicky jasné, na straně toho by měla být sympatie evropských xenofobních nacionalistů. Na straně v uvozovkách banderovců. Ale pokud podporují nadnárodní euroasijské impérium, tak budete asi vědět, že to je součást ruské operace. Jako příklady obou pozic zmíním například ve Nová republika na levici a ve Protiproud na pravici, nebo údajné pravici. No a tím budu končit. Mnozí lidé z tohoto milie varují před takzvaným novým světovým řádem. Že si dovědomují, že to úsilí o nový světový řád vychází z dubinistických pozic. Chceme když nahradit ten starý světový řád, ten dočasný světový řád, který tady máme v roce 1989. A chce ho nás nahradit tím novým světovým řádem, založeným na kombinaci komunismu, fašismu a konzervativního tradicionalismu. Dugin je v nemilosti,
ale zdá se, že jeho duch je živ a zdrav na současné ruské politice a v jejich užitečných idiotech mimo Rusko, jestli u nás kráčí dál. Děkuji za pozornost. Já děkuji Romanu Jochovi, jistě jeho příspěvek vyprovokuje mnoho zajímavých otázek, ale my si necháme až na konec nejdřív bude prezentace od všech panelistů. Dalším naším hostem je pan Petr Kolář, kterého jsem představil, a jeho příspěvek, na jehož název jsem si nemohl vzpomenout, nazval v takovém nadneseném duchu ruská národní povaha. Pan Petr Kolář. Děkuji za slovo, dobrý den, děkuji za pozvání. Ano, je to v nadsázce, protože fakt, že někdo tvrdí, že rozumí Rusku nebo ruské duši, tak je to člověk hodně sebevědomý a já přesto, že si myslím, že jsem docela sebevědomý, tak netroufám si tvrdit, že by opravdu rozuměl tomu, co je podstata ruské duše. Vycházím ze svých osobních zkušeností a z toho, jak mi ruskou duši popisují moji ruští přátelé. Takže jsem rád, že hned na úvod zde zaznělo, že rozlišujeme putinismus a Rusko, které je pro nás dnes vážným problémem, a Rusy jako takové. Jakkoliv ta intelektuální část těch zapadníků ruských je dnes ve výrazné menšině, alespoň to tak tedy zvenku vypadá, tak jsou to lidé, kteří mají velmi erudovaný a citlivý vhled do toho, co je vlastně problém, který se dá shrnout tím, že si nerozumíme a proč si nerozumíme. Proto já se pokusím v několika svých tezích tady nastínit, kde si myslím, že je zakopán pes, kde dochází k tomu, že mluvíme jakoby podobným jazykem, nebo používáme třeba dorozumívací jazyky, ruštinu nebo angličtinu, a měli bychom, pokud jimi vládneme si rozumět, tak si často opravdu nerozumíme. Také předesílám, že veškeré zkratkovité teze o tom, co je národní povaha, vždycky kulhají, to si jistě jste vědomi, když mluvíme o tom, že Italové jsou hluční nebo Skoti lakomí, tak to samozřejmě neplatí úplně o všech a obecně, tak také o Rusku nemůžeme říct, že všichni jsou tací, jak se teď pokusím v tom svém expoze shrnout. Ono nejlépe se Rusko vlastně dá charakterizovat tím, jak o něj sami Rusové, ti, kteří mají ten kritický vhled, a ruská sebekritika často je velmi intenzivní a drsná, jak oni sami sebe popisují a jak popisují stav, ve kterém se Rusko dnes nachází. Já bych hned na úvod tady doporučil všem číst Sorokina a jeho poslední do češtiny přeložená Telurie je sice náročné čtení a určitě to není na nedělní večer, ale velmi to doporučuji. Já jsem si tady vypůjčil článek Dmitrie Glukovského, naše velké Rusko bez gatí, který byl publikován nedávno na serveru Svobodné fórum. Vím z něj jenom část. Jistě, stýskalo se nám po říši, toužili jsme po velikosti. Když už nás Západ nemohl milovat, chtěli jsme, aby se nás alespoň bál, tak jako dřív. Ve vlastní zemi jsme zůstali bezmocnými a bezvýznamnými mravenci, ale nutně jsme se potřebovali pyšnit alespoň mraveništěm. A znovu nás učili být na tom mraveništi hrdí. Hrdí na velkolepé hemžení, jak se nespoutaně rozrůstá, jak bezhluzně rozrývá zem pod sebou a jak neúprostně se valí na okolní ekosystém. Který mravenec by se pro něco takového nenechal rozdratit? Leda snad nějaký mravenec zcela postrádající vlastenecké cítění. V
televizi nám ukazovali vše, nejmodernější zbraně a bojeschopnou armádu, nastrojené dělníky v provozech prosperujících gigantických závodů, uhlazený Kavkaz, zářivé domky pro vojáky, hlavní město oděné do žuly, úctu světových státníků a schovývavý úsměv prezidenta, který sleduje tu velkolepou nádheru z výšky ptačí perspektivy, co by vůdce hejna jeřábu. Každý dostane něco málo zrovných peněz a pořádnou dávku ropného opojení. Někdo uvěřil, že to bude jako v Sovětském svazu, jiný zase, že to bude jako v Evropě. Srovnávali jsme se ve všem s USA. Nestačilo nám být šlechtičnou, zde odkazuje na pohádku o rybáři a rybce. My se chtěli stát druhým pilířem moci a velikosti na zemi, a to okamžitě. Já vlastně navážu na tuto velmi z mého pohledu trpkou a hořkou, ale přesto přesnou charakteristiku, protože je zde několik momentů, které mě determinovaly při mé komunikaci s Rusy a s Ruskem. Třeba to, že si řada Rusů opravdu neuvědomuje rozdíl mezi tím, co znamená někoho si vážit a někoho se bát. Tradičně, a ruská historie k tomu má spoustu příkladů, je to tak, že mám-li si někoho vážit, musím se ho bát. Ať už je to car, nebo bojar, nebo komunistický pohlavár, ať je to kdokoliv, prostě pokud se ho bojím, tak si ho vážím. Nebojím-li se, nevážím si. To bylo takové to ruské řečení mezi vojáky. Já generál, ty dura. Ty generál, já dura. Pokud tady někdo mluví rusky, tak je to, když jsem já generál, tak jsi hlupák, když ty jsi generál, tak jsem já hlupák. Je to také vidět v jejich přístupu k okolnímu světu, kdy se děje něco, co pro nás je těžko pochopitelné. Většina Rusů je přesvědčena o tom, že jejich státní moc i prezident jsou svým způsobem zkorumpováni, ale zároveň zhruba 80% Rusů podle oficiálních statistik, které můžeme zpochybňovat a můžeme o nich polemizovat, stále za svým prezidentem stojí. Proč to je? Protože on jim vrátil ten pocit vážnosti, který jim tolik chyběl. Rozval Sovětského svazu a období Jelcinovy vlády je pro řadu běžných Rusů to, co my nazýváme demokratizací, je pro řadu běžných Rusů totálním chaosem a ponížením jejich národa a jejich země. Proto tomu neříkají demokratizace, ale děmokratizace. Jermo znamená lejno rusky. Bohužel i z toho Glukovského, z jeho statě, vyplývá, že řada Rusů si plete hrdost a pýchu. Pýcha předchází pád. Být hrdý na sebe a na něco, co jsme dokázali, je naprosto v pořádku. Ale ve chvíli, kdy si začneme svoji hrdost plést s pýchou a pyšníme se něčím, co nejsme, co jsme nedokázali, ale snažíme se těm ostatním vnutit naši představu o naší velkoleposti, o naší dokonalosti, o naší dobrotě, tak se dostáváme přesně na tu hranici, kde už teda jsme před tím pádem. V řadu Rusů je to tak, že vlastně ten svět nerozumí. Ten Západ, a často takto nejenom jejich politiky a propagandu, ale i běžnými Rusy vnímaný jako prohnilý liberální systém, ovládaný různými devianty, který je příliš měkký a neakceschopný, který má příliš mnoho těch svých parlamentů a vlastně jim chybí ten silný, jasný vůdce s pevnou rukou, tak to je něco, co oni neobdivují, to nechtějí. Oni si váží pevné ruky, váží si svého vůdce, váží si toho, kdo tedy ten okolní svět nutí opět se Ruska bát a jejich pojetí tedy Ruska si váží.
Bohužel, když mluvíme o té výše, tak i zde platí to, že řada rusů si uvědomuje. A uvědomuje si to trpce a hořce, že vlastně nemají moc čím se chlubit. O to víc ovšem se snaží se jakoby semknout a pro nějaký vyšší ideál, kterým je veliká matička Rus, se i obětovat. Přitom je to ruské rčení, takové kouzlo nechtěného, které se povedlo svého času premiérovi Černomyrdinovi, které pro řadu Rusů se stalo jakýmsi symbolem toho, jak to vlastně u nich funguje. Když premiér Černomyrdin pronesl takovou tu známou zoufalou větu my chtěli jak lůčie, tu palučí lesk, jak si dá. Chtěli jsme to udělat co nejlépe a dopadlo to jako vždycky. To je něco, co jaksi bolestně řada Rusů prožívá a co si uvědomuje, ale upřímně řečeno, zdá se, že neví, jak si s tím poradit a co s tím. Vytváření různé Potěmkinovy vesnice, svého času prezident Medvěděv přišel s ideou ruského Silicon Valley, což je to Skolkovo u Moskvy, a nějak to nikdy prostě nevychází, tak jak oni si to naplánovali a představovali. Někde je chyba, oni ji hledají, ale vlastně neví úplně přesně, kde ta chyba je, kde se to stalo. Asi to tím pádem nebude v nich, to znamená, musíme najít viníka za naše vlastní selhávání a za to, že to nefunguje. A ten viník se nabízí. Je to ten prohnilý liberální západ, který se snaží tomu ruskému medvědu vytrhat drápy, obrousit zuby, uspat ho, rozparcelovat a rozkrást. Já bych doporučil, když už teda jsem začal nějakou doporučenou čepou, tak bych doporučil všem, aby si přečetli Tomáše Garrigua Masaryka Rusko a Evropa, nebo alespoň předmluvu k tomuto dílu, kde Masaryk popisuje své setkání s pravoslavným mnichem. Ta schizofrenie, která tam je velmi dobře vystižena, toho zájmu, té zvědavosti toho pravoslavného mnicha o to, co to je ten liberální západ, co to vlastně znamená, a ten zároveň velmi silný strach a děs z toho, co se dotýká, a pak je satanás, hlavně nám to sem netahejte, to je permanentní schizofrenie, na kterou v Rusku narážíte všude možně. Oni když říkají nám čem gerdíca, máme se čím pyšnit, tak často mají na mysli to, co vlastně jakoby z toho západu převzali. Jsou pyšní na svůj Petrohrad, jsou pyšní na to, jaké mají krásné paláce a přitom se chlubí tím, kdo jim to ze světa přišel postavit. Ale přitom vlastně říkají, že ten veliký, kterého si na jednu stranu ohromně považují a pyšní se jim, tak také pro ně je tím, kdo začal vlastně dělat něco nemravného, to znamená oslavoval ty ruské tradice, nutil ty bojary oholit si fousy, nutil je obléci se do směšných západních kostýmů a sundat ty své beranice a dlouhé kožichy až na zem. A vlastně tím začalo něco, co pro Rusko dodnes znamená vychýlení se z té své tradiční jistoty, toho ochránce tradičních hodnot, těch pravých tradičních křesťanských hodnot a ochránce slovanstva, světového slovanstva. Ten intenzivní pocit, že na jednu stranu s námi jakoby chtějí obcovat a chtěli by žít jako my, chtěli by se mít dobře jako Evropané nebo Američané, vlastně jakoby je s námi trošku soutěží, ale zároveň, že to nechtějí udělat tak jako u nás, to znamená, aby byl ruský systém postavený na vládě práva, aby tam opravdu fungovaly ty principy a ty způsoby liberální demokracie, včetně svobodných voleb, tak to je něco, co prostě jakoby potom touží, ale zároveň se toho bojí. No, já abych nemluvil příliš dlouho, předpokládám, že bude příležitost pro diskusi.
Ještě jednu věc na závěr, kterou bych chtěl připomenout, a tím skončím. Uvědomme si, kdo dnes současné Rusko řídí. To nejsou jenom lidé vychovaní v Sovětském svazu a vyrostlí v Sovětském svazu, ale jsou to lidé školení jako KGB důstojníci. Takže pro ně spolupráce se Západem je možná ekonomicky, pokud to Rusko přináší profit, ale není pro ně vlastně něco, co by chtěli opravdu implementovat beze zbytku, protože by to mohlo znamenat rozval těch tradičních hodnot. A ta schizofrenie daná tu ruskou orlicí, kdy jedna hlava se dívá na východ, druhá na západ, je i v tomto přítomná. A já bych doporučil, není to přeložené, myslím, do češtiny zatím, ale doporučil bych knihu Zapadňa. Jedním z autorů je Vladimír Ivanovič Jakunin, který nebyl jenom dlouholetým ředitelem ruských železných drah, ale byl to také profesor politologie a velký strateg, který přišel s tím, že když Velké Rusko ztratilo svoji sjednocující ideologii, kterým byl komunismus, tedy ten Sovětský svaz, o to přišel, tak je přirozeně potřebné nahradit to něčím jiným sjednocujícím. A nabízí se pravoslavná církev. Pravoslavná církev je, už to tady bylo řečeno, instituce, která podporuje obvykle ruskou státní moc a spolupracuje s ní. A zajímavé je, že pro řadu běžných Rusů není nic divného na tom, když ještě nedávno aktivní důstojníci KGB dnes v pravoslavných kostelech líbají ikony a křižují se. Skončím tam, kde jsem začal. Přečtěte si teorii, myslím, že v tom Dvořákově příkladu na straně 11 je dopis jednoho amerického cestovatele, který píše svému příteli do Ameriky a snaží se mu ve stránce a půl popsat, co je toto Rusko. Jak ta carevna, obrovská, vážná, vlastně už dávno mrtvá, vždycky, když už měla spadnout a dostříštit se, tak přišel někdo podepřelý a znovu jí styčil, aby dál žila, i když už je mrtvá. Takže tím bych skončil a jsem k dispozici vašim otázkám. Děkuji. Rád poděkoval panu Kolářovi za jeho zajímavý příspěvek a jsem si jistý, že jsme ještě neslyšeli jeho poslední slovo. Ale nyní předám slovo panu Michali Romancovi, který svůj příspěvek nazval, a to musím přečíst, protože to bych si nemohl tak zapamatovat, je to moc dlouhý, Rusko a Evropa, pramení nepochopení a manipulace z velikosti nebo vzdálenosti. Tak prosím, pane Romancové, vysvětlete nám to. Příjemné odpoledne, dámy a pánové, díky za pozvání. A já se rovnou pustím do díla, abych tak řekl. Upřímně řečeno, oba dva pánové, kteří mluvili přede mnou, mi spoustu jaksi myšlenek, abych tak řekl, vzali z úst. Což je v zásadě dobře, protože já aspoň nebudu muset říkat a mohu na to jenom tak nějak naťuknout. Všichni víme, že Rusko je největší teritoriální stát světa. To je objektivní skutečnost, která se tou skutečností stala poprvé někdy v průběhu 17. století. A co je zajímavé, tak na to nikdo nevšiml. Rusko se zmocnilo prakticky totálně prázdného, neobydleného severního prostoru, jak v Evropě, tak v Asii. Drží ho dodnes, zejména protože o tyhle ty pustiny nikdy nikdo neměl zájem. Tam nikdy nebyla mocenská konkurence a na rozdíl třeba od Španělů nebo Portugalců,
kteří v stejné době dokázali vytvořit podobně rozlehlá teritoriální panství v nově objevené Americe, protože no, ta Sibiř je v mnoha pohledech od Evropy stejně vzdálená jako západní polokoule, tak Španělé a Portugalci dokázali tyhle ty oblasti zalidnit, aby tam došlo k nějakému procesu sebeurčení, sebeuvědomění, řekněme revoluce. A dnes tam máme nezávislou Brazílii, řadu nezávislých republik na prostoru té někdejší Španělské Ameriky, ale Rusko pořád udělal tu gigantickou severní pustinu, kde se až do vybudování transsibirské magistrály v zásadě nedalo komunikovat rozumným, normálním způsobem, drží do současnosti. A je to právě tenhle ten fenomén, objektivně existující, kvantifikovatelný fenomén obrovské, aby řekl obrudné, až nestůrné rozlehlosti, kterou Rusko pokaždé, když jde do tuhého, vhodí, abych tak řekl, na misku. Podívejte se na to, jak jsme velice. Nikdo tu velikost nespochybuje. A zatím nikdy nikdo nevládnul Rusku tak, aby ta velikost většině jeho obyvatelstva přinášela misku. Ruská velikost, a to je asi další objektivní pravda, dokázala zatím vždycky spolehlivě pohltit kdokoliv, kolik ho padne, kohokoliv, kdo na Rusko zaútočí. Ale to je všechno. Pokud někdo nechce na Rusko útočit, je Rusko ta velikost úplně ničí. Já pochybuju, že v dnešním světě, a myslím si, že to v Kremlu je předáky upřímnečná vize, existuje někdo, kdo by chtěl na Rusko útočit. V Evropě není žádný Hitler, ale ani Napoleon. Pochybuju, že by Číňané měli chuť sabrat Sibiř. Všechno, co tam si můžou koupit. Dokonce zajímavé, protože jim to chutí vidíte. Čili ta největší věc, kterou Rusko má pocit, že dominuje přirozeně mezi národní zbraně, ono je to spíš záležitost, které v mnoha ohledech ten stát a jeho potenciál táhnou kam si dolů. Rozmach je geografický fenomén. A právě tak geografický fenomén, a toho se bude týkat ten můj příspěvek, je vzdálenost. Vzdálenost můžeme měřit. Vzdálenost je něco, co objektivně změříme na mapách. Dneska máme mapy velice přesné, a tak můžeme měřit, jak daleko od nás kdo je. Ta fyzická vzdálenost, která dělí Rusko od Evropy, respektive od Asie, není příliš velká. Ale právě proto, že směrem k Evropě bylo Rusko, než se dostali Rusové na map, v zásadě spolehlivě odděleno pásem pažin, lesů a stepí. A to samé se týkalo Asie, tam, kde se Rusko mohlo dotknout Číny, tak bylo vždycky izolované. Teprve, když se přes tyhle ty oblasti podařilo najít komunikační koridor, respektive vytvořit komunikace, tak se Rusko mohlo začít integrovat buď do Asie, nebo do Evropy, nebo případně do obou těchto komunit, kontinentů, jakkoliv to nazveme současně. Ti, co jsou poučení ruským dějinám, tak vědí, že ruské dějiny vypadají jako takové gigantické kivadlo. Chvíli do Evropy, chvíli do Asie. A to kivadlo vždycky naraz buď na Čínu, nebo na Evropu. Ponechme teď stranou údajně teda tu východní novou orientaci, kterou Putin poté, co ukradnul Krym, naordinoval novému Rusku. A pojďme se soustředit jenom na tu naši dimenzi evropskou. Dvakrát Evropané Rusům nabídli, aby participovali na evropském projektu. No každé to bylo v souvislosti s tím, že se Rusko velmi aktivní a minimálně v jednom případě zásadním způsobem podílelo na vyřešení problémů, který v Evropě vznikl. Poprvé je to vítězství nad Napoleonem, po druhé je to vítězství nad nacistickým Německem, nad Hitlerem. V obou případech to byl výsledek kolektivního úsilí, koalice, mocnost. Nikdy to nebyla single ruská akce. Přesto je přesně tohleto ten fenomén, který se optikou ruských učebních dějin nikdy nerozvíjí. Druhá světová válka, abychom ponechali Napoleona přeceněnou stranou, začíná do dnes v Rusku, teprve v červnu 1945, co bylo předtím, to se nestalo. A končí vítězství v Berlíně v roce 1945. Nikdy neproběhla v Rusku soustavná, hluboká, poučená diskuze o významu vlastních dějin, ať už o těch vrcholech, ale také o těch hlubokých a temných propastech, které v ruských dějinách, v ostatních dějinách jakéhokoliv jiného státu a zejména státu, které hrály tak důležitou roli v mezinárodních stazích jako Rusko, nevyhnutelný jsou. Ale abych se vrátil k tomu fenoménu vzdálenosti. Vedle této objektivní vzdálenosti
měřitelné, kterou Rusové těmi vojenskými vývoji prostě překonali a potom postavili železnice, mosty a tak dále a propojili se s Evropou i s Ázií. Existují tři typy vzdálenosti, které jsou zásadně mentální. A ta mentální vzdálenost je důležitá jak pro Rusko, tak pro nás. Ty tři typy vzdálenosti jsou následující. Za prvé vzdálenost gravitační. Gravitační síla je jedna z nejdůležitějších sil, které fungují tady na Zemi, respektive ve vesmíru. A víme, že čím větší těleso, tím větší gravitace. Takže velká tělesa k sobě přitahují. Ale pravda, ne v tom světě reálném kolem nás, ale v tom světě politickém, ty velké věci také mohou odpuzovat. Je zajímavé, že Rusko je v tom obrovském světě úplně samé. Neexistuje nikdo, ani jeden stát, který by dobrovolně, intenzivně s Ruskem spolupracoval. Ale jsou tady ti malí, kteří jsou na Rusku závislí. Abcházie, Osetie, Podněstří a tak dále. Ale jinak neexistuje vůbec nikdo. Je zajímavé, že Rusko, dokud existovalo v podobě Sovětského svazu, bylo schopné, protože mělo tu obrovskou masu vojáků a prostředků nejrůznějších dalších, bylo schopné držet řadu zemí na té orbitě kolem sebe, jako to vydalilo ten gigantický magnet, Korea, Mongolsko, socialistický blok a tak dále. Ale v okamžiku, kdy se hmotnost toho tělesa v důsledku vnitřních strukturálních problémů a pohodů prospadla, tak všechno, co mohlo, uteklo. A kdyby bylo možné změnit polohu, odpoutat se a přesunout se někam pryč, tak jsem přesvědčen, že Rusko je stalo smutný. Samotný, gigantický, izolovaný postup. Takže to je gravitační vzdálenost. Pak je tady druhá vzdálenost, takzvaná topologická. Topologická vzdálenost to znamená, že vlastně prostor kolem sebe rozdělujeme na určité segmenty a těm segmentům dáváme nějaký zvláštní význam. Z hlediska někdejšího Sovětského svazu to byla takzvaná světová socialistická nebo komunistická soustava. Svého času tam patřilo, aspoň teoreticky, na 5 desítek zemí, což rozhodně nebylo málo. A tak najednou se v tom sovětském bloku, a zejména v Sovětském svazu, třeba školáci učili o Kubě, ale taky o Vietnamu, nebo o Angole, o Mozambiku, což byly země, které ležely velmi daleko, ale najednou se staly součástí onoho úžasného socialistického bloku. Z hlediska tohoto topologického čtení prostoru nebo členění prostoru máme se tam uskutečně jeden jediný prostor. A to je ten prostor postsovětský, to takzvané SNS, Společenství nezávislých států. Odkud opětně všichni ti, co mohli, utekli. V prvé řadě tři balské státy, pokusila se o to Gruzie, udělala to nakonec Ukrajina, otázka je, kdy přibudou další. U tohoto toho topologického fenoménu je zajímavé to, z pozice České republiky, že se tady bavíme o ruské propagandě, že my tady u nás máme aktéry, kteří nás vtahují zpátky do toho topologického prostoru, který tady existoval před rokem 89. Je to bohužel hlava státu, která říká, potřebujeme Rusko, Kazachstán, celý ten prostor kvůli ekonomickým vazbám a tak dále. Jsou to někteří ministři, například pan Mládek, který říká, že navzdory tomu, že se nám daří přinejmenším ekonomicky velice dobře v tom jiném topologickém prostoru, kam jsme až do roku 1948 patřili, to znamená Evropa, tak navzdory tomu, že se nám tam daří dobře hodnotově, že se nám tam daří dobře ekonomicky, my říkají, ne, musíme spát. Tam jsou ty příležitosti, bez kterých nelze žít. A konečně je ten třetí, ta třetí vzdálenost, vzdálenost atribuční, neboli přívlastkou. Každý z nás, respektive každý stát, má možnost vlastně zkoumat, co je blízko, daleko, co má pozitivní nebo negativní znamenko, prostřednictvím toho, jaká je kvalita toho prostoru. My jsme se stali po roce 1989 součástí jakési demokratické komunity. Tam má nejrůznější geografická vyjádření, to je Evropská unie. Je to euroatlantický prostor, anebo to je ta relativně nevelká, s počtem států, které jsou ve světovém systému máme, ale přesto velice zajímavá skupina demokratických zemí. Tam patří třeba taky Austrálie, Nový Zéland, navzdory tomu, že od nás leží daleko. Všimněme si opět, že v tomto atribučním slova smyslu Rusko poté, co se vyčerpala ta možnost si přitahovat k sobě státy na platformě SNS, přišlo se dvěma novými projekty.
Za prvé Eurazijská unie, a takzvaný prostor vytvoření jednotného humanitárního a ekonomického prostoru od Lisabonu po Vladivostok, znamená snaha celou tu Evropu připojit k sobě. A potom je tady to, o čem tady taky byla řeč, ten takzvaný ruský svět, který nemá žádnou hranici, a je otázka, jestli hranici ruského světa je rozšíření cyrilice nebo republiky, pravoslavné církve, anebo to, kde si stanula noha ruského vojáka, respektive kde byla stýčena ruská vlajka. Je zase zajímavé, že tady u nás v České republice v posledních několika měsících začíná velmi intenzivně, tentokrát se jedná především o naše komunisty, rezonovat představa, že jsme Slované a potřebujeme zpátky do toho slovanského světa. Čili tohle jsou tři vzdálenosti. Tři typy vzdálenosti, které mají nějaký kvalitativní rozměr. A je možné zkoumat jejich, řekněme, identifikaci, jejich definici, jak z ruské, tak z naší strany. Domnívám se, že pro nás v České republice, pro nás pro Evropany, je zapotřebí si uvědomit jednu věc. Rusko, jak už jsem říkal, dvakrát bylo pozváno do Evropy, aby se spolu podílelo na evropském projektu. Pokaždé za sebou prásklo dveřmi a je to jejich volba. Teď už bylo tu volbu po třetí. Ti, co obdivují Vladimira Putina, tak vynášejí do nebes tři Putinovy projevy 2007 v Mnichově, kdy prohlásil, že všechno, co se stalo od rozpadu Sovětského svazu až do roku 2007 špatně, takzvanou Valdajskou řeč v roce 2012, kdy vyhlásil, že Rusko se stává konzervativní mocností, která bude chránit většinu a konzervativní většinové hodnoty před právy agresivních menšin, jako jsou například homosexuálové, jako jsou ochránci lidských práv, jako jsou ekologičtí aktivisté a tak dále. A konečně potom takzvaná krymská řeč, kdy Putin připojil Krym k Ruské federaci. Myslím si, že my jako Evropané máme nejenom právo, ale přímo povinnost v tento okamžik říct Rusku, ano, jste jiný, je to váš problém a nikoli náš. Když si uvědomíme, že Rusové jsou jiný, pardon, když přistoupíme na tu hru, kterou oni nám Rusují, tak si myslím, že máme velmi dobrou šanci tím čelit. To, že jsou jiní, neznamená, že jsou horší. Chcete být jiní? Buďte. Je to vaše volba, nikoli naše povinnost. Akceptovat vaši jinakost. Pustit jí sem k nám a díky tomu se stát součástí ruského světa. Děkuji za pozornost. Děkujeme za příspěvek a nyní bych předal slovo Ruslanu Dejtičenkovi a omlouvám se, že Ruslane, že ti komulím příjmení, ale my jsme se setkali už včera, ale přešli jsme hned na křestní jména a bohužel takhle to dopadá. Ruslan, jak už jsem předeslal, nám poví něco víc o práci organizace Stop Fake a tentokrát se zaměří hlavně na západní Evropu nebo celkově na vliv ruské propagandy na západ. Jsem zapomněl, že Ruslan bude mluvit anglicky. Bude to tady někomu dělat velké problémy? Bohužel váš překladatel nám utek. Ne, je tady někdo, kdo by mohl pomoct? Jestli se nějak můžete dát dohromady. Tak no. Ano, jak paní překladatelka správně říká, toto děláme z důvodů časových, protože kdyby se všechno překládalo, tak by to trvalo strašně dlouho. Takže
Děkuji, problém vyřešen a předávám slovo Ruslanovi. Again, thank you so much. Sorry, I will talk in English, speak Czech. Just a couple of hours ago, we had a presentation about how Russian propaganda works in Ukraine. I assume that a lot of people attended that session. I will move forward and we'll talk more about international aspects or I would say conclusions that we have made through 2 years of our work as a volunteer project, Stop Fake. So again, Stop Fake, for those who just joined us and is not aware about our project, is a fact-checking journalistic project that dedicated to Russian propaganda. At the beginning, 2 years ago, we started as a resource about Russian propaganda about Ukraine. And now, 2 years later, we see that we cannot limit our activity and our attention just to Ukraine, because Russian propaganda is not just about Ukraine. And sometimes I think that Russians created this hybrid information war tool, and they are practicing on Ukraine. And in fact, they are ready to use it in other countries. And as Maria, my colleague, said, they are ready to point this propaganda gun to any country and to try to shoot any person or any political party. So one day you are a friend of Russia, and another day you are Russian's enemy. And one day you are fascist, and another day you are activist, the same person. Now we have 8 languages, services, 2 TV weekly shows in Russian and English, 1 radio weekly magazine, more than 170,000 social media readers, and we have finished a textbook on media literacy for regular people, how they can avoid to be a victim of propaganda. So through these 2 years of work, we have discovered that Russian propaganda became more sophisticated, it's more difficult to debunk their lies, their stories, because now it's almost always a mix of truth, half-truth, lies, and manipulation. So it's not that easy, usually, to debunk their lies as it was 2 years ago. But still, it not disappeared, and we still have a lot of work to do to check information that's published in Russian media and dedicated not just to Ukraine, but to events in mostly European Union countries and Russian neighbors, Syria, Turkey, and so on. So what we discovered either is that messages they are trying to send to each audience, and they don't have one message for all audiences. They have different messages, and they crafted their messages for different audiences, for Latin Americans, for Europeans, for Americans, for Germans, and for Polish. So each media outlet they use and each channel of delivering their messages, they crafted special messages. And sometimes it's possible to predict what they want to do reading all these messages. So we have a lot of examples when after trying to persuade us in the huge number of refugees from Ukraine to Russia, later we have seen that
events in Donbass started and real number of refugees increased. So what else? I'd like to also to mention that it's not only Ukrainian problem. We have discovered a lot of examples when Western media, Western reporters, Western organizations were used as an instrument of when they created stories, when they created fakes, lies, and they spread that lies using these Western outlets. One example, British newspaper Independent. It was just 1 week ago, they published a story that they claimed that Ukraine plans to join fight against ISIS, Islamic State, and send troops to join Western coalition. And there were no facts, it was just speculation, but what happened next? Of course, the Ukrainian government denied that information and said it's just impossible because we have a war in Donbass and it's just impossible to send the same time troops to Syria or Iraq or whatever. What happened next? Russian media, they started to discuss this information and discuss this article in Western respectable newspaper, which is, by the way, controlled by Russian. And so 1 hour TV show, primetime TV show, and they are discussing different aspects of how Ukrainian army will join this fight in Syria, what's going to be their salaries, are they skillful enough to fight there or not. So 1 hour of discussion, and after that, after I watched that live TV show, not live show, that TV show on Russia 24 channel, so I had impression that Ukraine promised to send there its troops, but it was nonsense and it was a lie. So, and by the way, Independent was, it was not the only one time when Independent or this newspaper was used as a source of kind of information from Western media. Another example when Independent informed its readers that Ukraine tops list of countries with the worst relations with neighbors. So, article that was, this message was very popular in Russian media, so a lot of Russian media republished this story, saying that this is the respectful organization, and respectful newspaper. So, but the truth is that, it was easy to find that rating, and it shows that Ukraine, of course, is in this peace index, not on the top position because of at least two conflicts with in Crimea and Donbass conflict, but still Russia is lower in position of in this rating. So this manipulation and so they just think that people will not check this information, and I don't know, this reporter from English, from British newspaper. So if it was intention or it was just a mistake or it was a manipulation, we don't know what happened. But the truth is that they use Western media, Western reporters to legitimize the information, the lies they want to spread. And but sometimes
I just want to mention one story with the BBC reporter who was in Donetsk, who helped to discover another fake of Russian propaganda about a girl who was allegedly killed by Ukrainian shell, by Ukrainian army. So, and what happened? This lady from BBC, she made a lot of efforts to find out the truth. And at the final of her story, she approached the reporter who produced that story. And she was Russian-speaking lady, and she asked him if it's true or where to find this. What happened with this story? If it's this story true? So, and the reporter who made this story, he admitted that was a lie, and he just received order from his headquarter to produce that lie. So for us, it's another evidence that it's not just mistakes. So this Russian propaganda is well orchestrated and directed by, I don't know, somebody from some organization or some institution. And so just two more things I would like to mention. Sometimes it seems that Russian leaders or Russian politicians believe in all these lies and all these fakes that their propaganda created. One example, Putin in his interview to American TV channel said that United States spent $5 billion for Revolution of Dignity or to remove Yanukovych from the office. And Putin said that admitted Victoria Nuland. But what really, it was a famous fake because Victoria Nuland didn't say that they invested $5 to remove Yanukovych from the office, President Yanukovych. It was $5 billion that the United States invested in different Ukrainian projects since independence. So, energy efficiency and so on and so on and so on. So she never admitted that the United States invested money to remove Yanukovych from the office. But now Putin saying these things, he says that's American admitted. And another case, Lavrov. A very recent story when Lavrov answered the question from reporter, and he said that the only one thing that Russia promised in Budapest, so-called Budapest Memorandum, is not to use nuclear weapons against Ukraine. And this story was very famous because anyone can find this document. It's online, and to check that Russia actually, when Ukraine gave up its nuclear weapons, Russia promised to respect Ukrainian sovereignty, borders, and never use force against Ukraine. Again, so this is the slide that shows how Ukraine and other United States, Turkey, and Islamic State, and the number of mentions these countries and organizations as enemy of Russia. At the end of, actually in October of last year, Ukraine, mentions of Ukraine as an enemy of Russia in Russian media became lower, but since the year we have found that this number raised again. So for Ukraine, for example, it's not a good sign when Russian propaganda started to talk about Ukraine again.
more often, so for us it's very disturbing issue. And just to finish, it's another story I have already mentioned about one day you can be an enemy of Russia, and another day you can be a friend of Russia. So this is information from Russian state agency TASS, and so it's about right sector, Pravy sektor, the organization which is prohibited in Russia, and so all the time they attributed to them as a fascist organization, but suddenly when this organization decided to organize meeting against President Poroshenko, Russian media started to attribute them as activists, not fascists, not banderovci, not enemies, but activists as not friends, but at least they are not enemies anymore. So yeah, I will. I know that I used more time than expected, but still I'll be ready to answer your questions and to cover other issues. Thank you so much. Thank you, Ruslan. Jako poslední příspěvek nebo jako poslední příspěvatel bude pan Jaromír Štětina, který nazval svoje vystoupení Dezinformace, ruská zbraň v hybridní válce. Děkuji za slovo, dobrý večer, dámy a pánové. Ten výraz hybridní válka už tady dnes několikrát padnul. A připomnělo mi to, že jsem byl v loňském roce v České republice několikrát udán u orgánu činných trestním řízení, že šířím poplašnou zprávu. Udavači vyšli z toho, že jsem psal o tom, že Rusko vede proti Ukrajině a svým sousedům i proti Evropské unii, i proti nám hybridní válku. Těm, kteří to trestní oznámení podali, tak to slovo hybridní vypadlo. A na tom postavili tu žalobu, bylo to naštěstí všechno smeteno ze stolu. A možná, že stojí za to si připomenout, co to ta hybridní válka je. Říká se jí taky někdy válka alternativní, nebo se jí říká válka lineární. Ale ten hybridní přívlastek je nejpoužívanější. Je to používání prostředků nekonvenčních spolu s konvenčními prostředky vedení války. Konvenční jsou kanóny, grady SU-25, stíhačky a tak dále. A já bych si dovolil spolu s vámi podívat se nyní na ten arzenál těch nekonvenčních. Většinou jsou to ty nekonvenční zbraně, které jsem nějak někde potkal, nebo s nimi jsem se teda autopsií setkal. Já bych začal jednou z nich. A ta první zbraň je šíření válečného folkloru. Válečný folklor je skutečně termín technický. Každé válce se ten folklor šíří na obou bojujících stranách zpravidla a představuje to takové ty pověsti o tom, jak nepřítel peče naše děti v troubě, nebo hraje fotbal s hlavami našich bojovníků řízených. Toto fungovalo především v Čečensku. Čečenci jako řezači hlav v ruských sdělovacích prostředcích a tenkrát ještě nebyly weby, ale byly to především psané sdělovací prostředky. To bylo velmi oblíbené téma. Jen bych připomněl, že je to běžně používaná metoda pravděpodobně odedávna, poněvadž je potřeba u vlastních vojáků vzbudit nenávist vůči nepříteli, protože voják, který necítí nenávist, je špatný voják. Takže když se vzbudí nenávist, tak je to potřeba udělat. A já jsem si dal takovou práci, když jsem ještě pracoval jako novinář v Moskvě, že jsem zjistil, že se to šíření
šíření folkloru vyučuje i na vojenských školách Ruské federace. Další vypovídání a zabíjení novinářů. Nová gazeta tady také několikrát padlo, tam vlastně zahynulo několik kamarádů, včetně mojí kamarádky Aničky Politkovské, kterou zamordovali v Moskvě za to, co psala o čečenské válce. Já bych se zmínil hlavně o to vypovídání novinářů. Vy jste tady mluvil o práci zahraničních zpravodajů. Být zahraničním zpravodajem v Moskvě bylo, vždycky bylo a je a bude velmi prestižním zaměstnáním. Být zpravodajem v Moskvě, to je prostě terno pro novináře, ale je to odpal k veliké kariéře. K tomu, abyste tam mohli být, musíte mít akreditaci ministerstva zahraničních věcí. A každý novinář si dá sakra pozor, aby mu ta akreditace nebyla odebrána, nebo aspoň většina novinářů prostě myslí na svoji kariéru víc, než na to, co vypouští. Já jsem se s tím mnohokrát setkal, že i renomované agentury bez ostychu předjímaly zprávy Stasu i s klubama, jenom proto, že si nechtěli toho hostitele, kterým je Ruská federace, rozlobit. Novináři jsou vypovídáni velice často. Já jsem byl v té první vlně vypovězených novinářů v roce 2000. Bylo nás tehdy asi 40 na tom spisku, na tom blacklistu, těch 40, které vyhnali. Zajímavé je, že zjistil postupem času, že tady dnes už by, zejména teda federální služba bezpečnostní FSB, předává tyto informace tajným službám spřátelených, respektive vazalských států, takže já mám některé jiné země zakázané, jako jsou třeba některé země střední Asie. Ty tajné služby to mají počítači, když jsem se s tím setkal, je velmi nepříjemně na letištích. Zákaz činnosti nevládních organizací. Nevládní organizace mají oči. Zrovna tak jako novináři, jsou nepohodlní. Jsou nepohodlní, byli nepohodlní v Čečensku, a jsou nepohodlní dnes i na Ukrajině. Jenom příklad. V Luhanské oblasti byly vypovězeny prakticky všechny nevládní organizace, včetně UNHCR a Vysokého komisariátu OSN pro uprchlíky, včetně naší organizace Člověk v tísni. A nedávno jsem se dozvěděl zprávu, že v Doněcké takzvané Lidové republice proběhlo jednání o tom, že by měla být Člověk v tísni, který pracuje pro obě strany konfliktu, vypovězen také, protože já jsem zakladatel Člověka v tísni a ocitl jsem se teďka nedávno na dalším spisku, na dalším blacklistu, tentokrát ne novinářském, ale na spisku 30 evropských politiků, kteří nestihli do Ruska. Čili to je teda velmi oblíbená prostě zacházet zle s nížíkou a považovat je na nepřítele. Budování trollingových sítí zemí protivníka. Tak tady o tom bylo hodně řečeno. Důležité je, že pořád nevíme úplně, kde jsou ty troll vektory, jak se jim říká, například v Petrohradě. Problém spíš takové zprávy o tom, že tam prostě pracují škudáci za peníze, zavírat, mají pokyn na jaké téma a už to tam valí a potom naše trolling organizations, naše trolové weby to tady hůfně opakují, rozvíjejí a umělecky zpracovávají. Gestování další zbraní. Gestování nenávisti proti vrcholným představitelům zemí protivníka. To je běžná praxe už dávno. Já bych uvedl jeden příklad, a to je bývalý prezident Gruzie Saakašvili, který je předmětem velkých a těžkých útoků, bohužel nejen v Rusku, ale i ve své vlasti, která na něj vypsala zatykač, vlastně z něj stal psanec. Kdyby byl, kdyby ho nevzal a cestil na Ukrajinu, za což je potřeba jim poděkovat. Šestá zbraň.
spolupráce s antidemokratickými silami v zemích podílí. My máme takovou obrazovku v plénu, která tam sedí 750, a tam jsou svědí do kraje, kdo hlasoval. Obdivuhodně to levé spektrum, kde se dí třeba paní Lepé, a to pravé spektrum, respektive obrácky, pravé spektrum a to levé spektrum, kde se dí třeba naši komunisti v čele s panem Maštálkou, ty hlasují skoro vždycky stejně. A je to někdy až skoro směšné, když se na to podíváte. My tam máme jednoho Lepénovce, pana Šambolizera, to je Lepénovský francouzský poslanec, přestože se jmenuje německý. Ten byl veřejně obviněn na zasedání pléna Evropské unie z toho, že on byl ten, který vezl ty peníze Figelivce od té slavné česko-ruské banky z Moskvy paní Lepénové. Čili ta spolupráce těch Moskvy s těmi organizacemi je velmi nebezpečná. Poslední příklad, pan europoslanec Maštálka dostal nejvyšší státní vyznamenání, které je může Rusko dát cizinci, která právě dostane osobně, teda pravděpodobně osobní od pana Putina. Kybernetické útoky, kekři, to je velmi používaná metoda, já vím o některých, třeba v Estonsku v roce 2007, když sundávali sochu sovětského vojáka Stalina, tak se najednou začali objevovat hekři na stránkách prezidenta, byly napadeny stránky estonského parlamentu v Litvě, když byl napaden Bohumilu v okamžiku, kdy se jednalo o zákazu nacistických a sovětských symbolů. A v Gruzii několik týdnů této invazí v srpnu do roku 2008 byla napadena celá rada vládní stráže, vládní stráže. Metoda, která se používá zcela běžně, patří to v moderní době. Další zbraň, pregnantní nedodržování smluv. Já bych uvedl dvě. První je Budapešťská dohoda z roku 1994, kde Rusko podepsalo, že když Ukrajina bude zdát jaderné zbraně, tak nebude šáhnout na její teritoriální součást. To prostě Rusko porušilo naprosto sprostňácky dohodu, kterou podepsalo. No a druhá taková dohoda jsou dohody Minské, to jsou ty dohody, které by měly vyřešit konflikt na Donbase. Ty dohody Minské se narodily mrtvé a už nežijou. A je to jenom zoufalá snaha Německa a Francie nějakým způsobem přesvědčit Putina. Jakoby nevěděli to, co si říkal Churchill, který to jasně odhadl, když řekl, cena každé smlouvy s Ruskem má cenu toho papíru, na které je tam stát. Čili nedodržování smluv. Budování nadnárodních politických sítí, tady už padlo slovo Valdaj, slavný valdajský kruh podle nějakého jezera, tak na severu je společenství vysokých politiků, tam patří i náš bývalý prezident Klaus, patří tam na bývalý premiér Slovenska, tam patří pan Černomorský, který je mimochodem předsedou Slovensko-ruské společnosti, Volgavší, bývalý rakouský kancléř, Romano Prodi, bývalý italský premiér a tak dále. To je teda společenství, který Putin umně využívá k tomu, aby prosazoval tu myšlenku, o tom, že vlastně Rusko postupně politicky správně. Další, přímé použití teroru. Já bych mohl mluvit dlouho, já bych vzpomenul, že teror začal už velice brzo v Rusku, první, kdo byl vlastně zabit z politických důvodů, ta krásná dáma Galina Starovojtová, kterou
zamordovali vlastně jako jednu z prvních. A obory si něco uvědomili, tam nemusím nic povědět. A důkaz? Infiltrace parlamentní shromáždění. Existují nejrůznější parlamentní shromáždění, parlamentní shromáždění NATO, parlamentní shromáždění Rady Evropy, parlamentní. Taky existuje parlamentní shromáždění OBSE, kterým jsem byl dlouho členem. A ta infiltrace ruská spočívá v tom, že přímo jako v tomto shromáždění obsadila funkci vedoucího delegace pana Kovaljova, ne Sergeje Kovaljova, obránce lidských práv, ale generála KGB Kovaljova. Generál KGB Kovaljov učí ty nové země, které vstupují do OBSE, jak se má dělat demokracie. Dělají to hrozně dobře, prostě jsou z toho velice zkušení. Zelení mužičci. Zelení mužičci, to je metoda, která taky pravděpodobně není stará, ale v moderních dobách jsem o ní slyšel poprvé, to jsou ty bojovníci bez distinkcí, kteří působí na Krymu, ale zejména teďka působí na Ukrajině. Já jsem byl nedávno, jsem byl na Donbase, zase byl jsem ze strany Mariupolu, tak mi ukazovali doklady prostě zabitých zelených mužičků. Všichni to byli vojáci z povolání na dovolené. Tato metoda je zajímavá, já jsem mluvil s několika, u nás je výboru CD, což je výbor pro obranu a bezpečnost, s několika generály z NATO a ptal jsem se jich, jak se uplatňovat ten paragraf o vzájemné pomoci v případě napadení členského státu NATO. V případě například napadení některého z baltických států zelenými mužičky. Jestli se na to prostě ta dohoda stavuje, když tenkrát, když se to psalo, tak se o žádných zelených mužících nevědělo. Generálové na to mě ujistili, že to budou posuzovat případ od případu, nevím, jak se to bude řešit. No a konečně poslední je mediální dezinformace, kterou se zmínil, nebudu po něco o tom mluvili celý den, ale chtěl bych jenom připomenout to, že se s tím musí něco dělat. Ta Evropa je v tom boji velice slabá. I my jsme velice slabí. Například Russia Today má za poslední roky 450 milionů dolarů, to je 11 miliard korun. To jsou veliký peníze. Evropská unie se rozhodla, že se proti tomu postaví. Loni Evropská rada přikázala Evropské komisi, respektive paní Mogherini, která je jakousi ministerní zahraničních věcí, aby založila Abteilung, aby založila oddělení, které bude budovat. Je tam jeden Čech v tom oddělení a na odhalování těch fejků, jako to děláte vy, na tom tam pracuje 8 lidí, nemají na to vůbec žádný peníze. Proto já teďka se chci teda interpelovat písemně paní Mogherini a zeptat se, jak to s tím bude, poněvadž takto nerovný boj bychom velice brzo prohráli. A teď mi ještě dovolte na závěr, když jsme už mluvili hlavně o Ukrajině, abych zakončil to, co říkám, pozdravem, který jsem se naučil na Ukrajině. Sláva Ukrajině. Tak já děkuji panu Štětinovi za jeho příspěvek a zároveň bych chtěl ještě jednou poděkovat všem našim hostům za jejich zajímavé příspěvky v tomto panelu. A nyní bych asi rád otevřel diskuzi. Takže prosím, jo,
Prosil bych vás, abyste se, nemáme tady putovní mikrofon, tak prosím vás, mluvte, vstaňte, mluvte na hlas. Ano, pan Barabanov ví, že už se ho chystám vyvolat. A dobře, tak to je pan Barabanov, ten se představovat nemusí. A prosím, váš dotaz. Já sice mám otázek víc, ale zřejmě teda zeptám jenom pana Štětinu. Tady zazněla věta, že bychom měli poděkovat, nebo někdo by měl poděkovat, že Saakašvili je přijat v Ukrajině. Kto na to váže první otázka, první část otázky. Proč vlastně vy a zřejmě i ti ostatní, kdo si to myslí taky, proč urážíte 40 milionů Ukrajinců a myslíte si, že nebylo možné najít 8 schopných, vzdělaných Ukrajinců, kteří nekradou a nasadili tam zahraniční lidi ze zahraničí do ukrajinské vlády? Vždyť na tom Majdanu, kde jste byl, tam řvali Ukrajina Ukrajincům, ne? A další část otázky s tím je spojena taky, když jste tam byl, tak tam byly plakáty, hesla, oddělíme Lvov, Lvovský kraj a tak dál. Nikdo tomu neříkal separatismu, neseparatisty. A bylo tam heslo Ukrajina je Evropa. Teďka v Evropě Pražský Majdán je v klidu na Staroměstském náměstí. Přednedávnem se skandovalo naproti ruské ambasádě úplně v klidu, v pohodě. Když srovnám, co se děje na Ukrajině, veterány jsou umlaceni na 9. května, lidi jsou upálené zaživa v Odese, a tak dál, a tak dál. Tak se ptá, Ukrajina je Evropa? Děkuju. Já jenom, no. Ne, samozřejmě. Já jenom bych chtěl podotknout, že tato konference je o ruské mediální válce, ne o Ukrajině a Majdanu, ale samozřejmě pan Štětina se k tomu vyjádří. Proč může ukrajinské Oděze sloužit Gruzii, zahraniční občan? Oděsa je přístav a každý přístav bývá prolezlý korupcí. A koho lepšího si tam lzí než Saakašviliho, který dosáhl toho, že s korupcí zatočil. Saakašvili měl velké nedostatky v národnostní politice, ekonomické politice. A jestli se mu něco povedlo, to bylo prostě zničení korupce, takže udělali velice dobře Ukrajinci, jestli ho tam na to vzali, konec tomu docela dobře rozumí. Co se týče... A dalších 8 cizinců ve vládě? Takže vy chcete říct, že mezi 40 miliony Ukrajinců se nenašel jeden čestný, který by nekradl? To je ten dotaz. Já to beru jako urážku ukrajinského národa, jo? 40 milionů lidí v podstatě, z toho nejste schopný. On nekorá takové, prosím, nechte mě domluvit. Až končím, tak prosím si vezme své. Ale Majdan byl heslo Ukrajinců, prosím, jo? Pane Baránové, prosím vás, nepřerušujte slovo, vás taky nikdo nepřerušoval. A nechte pana Štětinu domluvit. A opět připomínám, že kdo je nebo kdo není na Ukrajině, ve vládě nebo prostě celý z vašich otázek, se netýká tématu této konference. I kdyby prezidentem Ukrajiny byl Marťan, tak upřímně řečeno nám to tady může být úplně jedno. Děkuju. V tom případě i Putin může být prezidentem Ukrajiny, vám by to taky mělo být fuch. A neměli jste evropský poslanci jezdit na Ukrajinu? Pane Barabanove, prosím vás. Chcete tady vyrušovat, anebo zdržovat? Co tady chcete dělat? Tak prosím pěkně, já se už nebudu v této diskuzi vyjadřovat, přeci jenom si dovolím doušku. Nám by taky neuškodil Pášikovej cizinců v naší vládě. Tak prosím, další dotazy. Zádu se hlásí. Já mám takovou otázku, vlastně na všichni. My tady tak laskavě, ty všichni agenti nazýváme užiteční idioty. Ale já bych
ptám se vás, jestli nemáme to použít jako placení idioty. Protože my, já už budu zastáncem snad ruských nacionalistů, protože představte se, ruský nacionalista v Rusku je dneska skoro pár dní před zavřením. Protože tady může nějaký režisér jet na Donbas, natočit nějaký voloviny, protože jeho tam vezli, jemu to ukazovali. Připomíná mi to Duranta, který jezdil natáčet hladomor a říkal, cvič, já tam nevidím hladový, všichni jsou cvičky, takže tak je to s tím. Ale tady můžou být agenti, kterým se nic neděje, ale v Rusku, představte se nacionalista, který je před zavřením, protože on řekl, že Putin uchvátil Krym, to řekne ruský nacionalista. Takže já už se bojím za nich, protože vlastně ono, víte co, nám se tady v Evropě nezdá a tam se střílí. A Rusové, my nemůžeme koupit tím našim vězňům politickým Ukrajincům, nemůžeme koupit boty, protože oni mají tak zničení, tak rozbití nohy, že nic se do toho nevejde. Rozumíte? A my tady budeme diskutovat o tom a říkat nějaký pozitiv, užitečný idiot. Tak jestli nemáme být placení, nebo nemáme to říkat posunout. Děkuji a pan Kolář si přeje reagovat. Mám mikrofon, děkuji. Jo, abyste si, to je možná semantické nedorozumění. No. Užitečný idiot, to není pochvala. To je převzaté od Lenina. Ale je tím míněno, že to jsou lidé, kteří slouží té cizí mocnosti, pro ně jsou užiteční, pro nás nejsou užiteční. Jenom k těm agentům a k tomu, kdo to jsou, ti užiteční idioti nebo ti trojští koně, jak říkáme, já to sám pro sebe rozlišuji na tři hlavní kategorie, podle toho, jak KGB agent získává spolupracovníka. Pokud víme, tak prezident Ruské federace Vladimír Vladimirovič Putin, a on se tím nějak netají, to není nic tajného, působil odkrytím jako agent KGB v Německu. Vražděnek a jeho úkolem, on byl mimo jiné verbovčík, to znamená, měl získávat lidi pro spolupráci. Takže to jsou tři hlavní metody. První je získat ideologicky, sympatiemi. Ten člověk, který se identifikuje s mou ideologií, s mojí pravdou, tak pro ní pracuje a snaží se pomáhat. A je to ten z pohledu našeho užitečný idiot. Pak je druhá kategorie, to jsou ti, kteří jsou koupeni. A i zde se to může prolínat. Ne každý musí být nutně korumpován klasickým způsobem, to znamená igelitkou plnou peněz, kterou dostane třeba Národní fronta paní Le Pen. Ale je to řada lidí, kteří jsou v biznisu, kteří jsou i na akademické půdě, ale mají prostě nějaké zájmy v Rusku a je jim dopřáváno, třeba aby mohli realizovat své podnikatelské projekty a jejich investice budou chráněny nebo nebudou chráněny, podle toho, jestli tedy jsou nebo nejsou spolupracující. No a třetí kategorie jsou ti vydíraní. A opět se to prolíná s těmi předchozími, protože ve chvíli, kdy se necháte koupit, jste tedy skorumpovaná, tak jste potom velmi snadno také vydíratelná. Ale těch důvodů, proč vás mohou vydírat, je mnohem víc. To nemusí být jenom to, že jste se nechala svého času zaplatit. To může být něco, co se odehrálo ve vašem osobním životě, něco, co se odehraje ve vaší rodině, způsob, jakým mohou vás vydírat přes vaše příbuzné a tak dále. Takže ta skupina těch lidí, kteří tady působí mezi námi v zájmu cizí mocnosti, může mít motivace různé. Podstatné je to, co je spojuje, to je to, že to je pro nás nepřátelské. A taky Roman Jok by si přál reagovat. Roman. Pan velvyslanec Kolář to řekl, já bych to rozčlenil taky na tři skupiny. A velice podobně. První skupina jsou lidé koupení. Znamená, cyničtí prospěcháři vědí velice dobře, co dělají technologové moci. Druhá skupina, lidé, kteří nenávidí ten režim, který dali po roce 89, a milují ten, který byl před rokem 89.
považují tu změnu za svoji životní ránu. 20, 25 let byli sticha a teď vystupují růžky. A třetí skupina, a to jsou ti nejúžitečnější idioti, to jsou ti, kteří upřímně věří, že prosazují dobrou věc. A té radikální levice jsou to například ti, kdo se domnívají, že Amerika je příliš hegemonická, příliš militaristická a Putin je ten hrdina na bílém koni, který se postavil do té zrůdě. A na pravici to můžou být ti, kteří si upřímně myslí, že je to křestem Kremlu nebo křesťanské hodnoty, jakýsi apoštol modernosti, a ne cynický, machiavelistický politik. Toto jsou, myslím, ti zároveň nejužitečnější a zároveň nejidiotičtější, protože oni mají tu dobrou vínu. Také děkuji. A vidím, že se nám hlásí pan Alexej Kelin, který se nemusí představovat, protože náš vážený host, bylo mu slíbeno přednostní právo slova, pokud se přihlásí, tak já ho jenom představím, že pan Kelin je člen Rady vlády pro národnostní menšiny. A navzdory svému jménu Alexej Kelin je vlastně Čech, je českým občanem, narodil se v bývalém Československu. Ne? Protektorátu Ben. Jo, pardon. No tak jsem se pár let seknul. A je z rodiny, to ruské jméno je, protože je z rodiny ruských emigrantů z počátku první republiky. Pane Kaline. Já nerad, jak si vám tady bourám tu idylu. Já si myslím, že my se všichni vzájemně přesvědčujeme o tom, co všichni víme, s výjimkou tady budoucího gubernátora. Máme jasno, ale mě by zajímalo, co z toho plyne. Co dál? Totiž já jsem byl přítomen, jsem jako člen zasedání valdajského klubu před 5 lety. A tam bylo hlavní téma, jak zachránit Rusko a jak zachránit Evropu jako geopolitického hráče číslo 3 po Číně a Spojených státech. Vycházelo se z toho, že surovinové zdroje na zemní kouli jsou omezené a tak dále, že to prostě je jakási soutěž. A nemá si i z toho Evropa vypadnout, je v jejím zájmu, aby kooperovala s Ruskem, jehož zájmem by mělo být se stát demokratickou zemí, nikoli totalitní zemí, která nemůže už z principu, jako každá totalita, nemůže být ekonomicky úspěšná a produktivní. Bohužel po téměř týdenním jednání přišli všichni účastníci k závěru, že tady neexistuje řešení. Účastníci, kteří většinou poradci vlád evropských, konstatovali, že Evropa nemá tak silné osobnosti, aby se dokázala sjednotit a hájit svůj systém zájmů. Špičkoví experti z Ruska konstatovali, že bohužel Rusko je tak skorumpované a v takovém rozkladu, že se nemůže stát kompatibilním demokratickým partnerem Evropské unie nebo prostě zbytku demokratického světa. To je děsivé konstatování a završilo se bonmotem, že prostě Rusko čeká budoucnost surovinové příměstí Číny a Evropu čeká budoucnost Benátek, tedy chudé, obšelé vzpomínky na někdejší bohatství a slávu. Bylo to velice depresivní všechno a bohužel řada těch prognóz, které tam zazněly, tak se píše vyplní, tak či ona. Jediné řešení, které se mi zdá být reálné a možné a užitečné pro obě strany, jak pro Rusko, pro obyvatelstvo Ruska, tedy nebo a obyvatelstvo Evropy a zbytku světa, je, aby se Rusko z toho dostalo samo. Ne systémem barona Münchhausena nebo barona Brážela, který se z toho bál a tahal sám za své vlasy, ale tady je potřeba tomu Rusku, té demokratické opozici, pomoci. Bohužel v 91. roce se tak nestalo. Já jsem tam byl na kongresu, který přerušil puč. A viděl jsem to obrovské nadšení té veřejnosti, která říkala, konečně jsme se těch bolševiků definitivně zbavili a Západ nám tedy pomůže. Pomůže nám vybudovat demokracii v naší zemi, s kterou my nemáme žádnou praktickou zkušenost.
Západ nám se pošle experty, kteří nám poradí. Západ skutečně poslal experty, ale bohužel to byli experti, kteří měli finanční zainteresovanost svých firm, od kterých tam byli vysláni. Ne všichni, je to velké zjednodušení. Samozřejmě potřebovali se spojit s lidmi kreativními v tom Rusku. Systém totality přivedl Rusko k tomu, že kreativní lidé byli buď v tajných službách, v silových strukturách, anebo v kriminálním světě, ty se byly jim svou. Všichni tyto lidé spolupracovali s těmito experty z venku. Jak to dopadlo? Víte, že to byl prostě totální krach a kolaps Ruska. Proto ti lidé, kteří udělali první praktickou zkušenost, o které se jim říkalo, že je to demokracie, začali používat pojem demokracie. Tuhle tu příležitost Evropa, evropské demokracie prošly. Ztratili jsme další generaci, která už prostě nevěří tomuhle tomu. Je tady určitá šance pomoci nové generaci, která nepatří zatím ještě k politické opozici, protože většina politické opozice je vydíratelná. Právě do toho na nich příliš mnoho ví, nebo si to aspoň zkonstruuje a tak dále. Ty, na které nic nemá, tak je zavře a tak dále, nebo je ženě do zahraničí. Takže dám se, je Evropská unie nebo demokracie v Evropě schopná pomoci proškolení mladé generace politiků, budoucích politiků, kteří by byli schopni sestavit takový program, který by byl zrozumitelný pro ruské voliče. Je to otázka podle mě půl roku, roku, když tam dojde k totálnímu kolapsu ekonomiky a budou vyžádáni lidé, kteří by nabídli nějaký konstruktivní program. Z nebe nespadne. Myslíte si, že ty naše instituty, kterých je plno, investuje se do těch plno peněz, ale efektivnost je minimální, že se nějak zpamatují a pomohou? Děkuji. Kdo by si přál reagovat? Takže, Roman Jak. Já budu pesimistický, já si myslím, že my Evropa můžeme udělat velice málo pro to pozitivní vývoj Ruska. Souhlasím s panem Romancovem, že Rusko je výrazně jiné. Já bych to přirovnal trošku k Turecku. Když se podíváme na vývoj Turecka, tak trauma, rozpad Osmanské říše, ztracení území v Evropě na Balkáně, ztracení koloniálního vlastně a Arabii. Přišel prozíraný státník Kemal Atatürk, který to pojal jako příležitost, ne jako budování nového Turecka proti západu, ale naučili se toho nejrozumnějšího ze západu. Nebylo to dokonalé komunistický režim, nebylo to perfektní demokracie, ale něco s tím Tureckem a smíření Turecka ze světem, to se mu povedlo. Současný turecký prezident je něco jiného, obávám se, že to kemalistické dobré dědictví ničí. Ale příklad Turecka je to, co si myslím, že by měl osvícený ruský státník vzít vážně. Nelitovat ztrátu impéria, neprokulovat se proti západně, ale žádného takového nevidím. Myslím, že prakticky nejlepší pomoc Rusku je to, že pomůžeme Ukrajině, aby Ukrajina byla úspěšná země, a pak mladí Rusové uvidí, proč bychom i my tak nemohli žít tak dobře, jak žijí Ukrajinci. Takže já bych nyní nepomáhal Rusku, protože máme nulovou možnost pomoct Rusku, ale pomáhal bych Ukrajině. Už dva roky pomáhali. Pan Štětina by rád doplnil. Já o té pomoci k Ukrajině. Samozřejmě Ukrajina potřebuje pomoci hospodářské, ale Ukrajina je ve válce. A ty Minské dohody to skutečně nespraví. Já už dlouho, co tam jsem, už půl druhého roku v Evropském parlamentu prosazuju, že je potřeba pomoci Ukrajině vojenskými dodávkami zbraní, munici, trenýrovkou, prostě pomoci jim vyhrát válku, oni jsou ve válce a války většinou končí tím, že jedna strana tu válku vyhraje. A já jsem se setkal s velkým nepochopením v Evropském parlamentu. Řekl, že skoro někteří moji kolegové, když jsem tuhle tu myšlenku o dodávkách munice řekl, vlezli v hruze pod stůl. A už se to mění. Už tam mám celou řadu spojenců, kteří si myslí to též. Myslím, že je to třeba moc Ukrajině. Děkuji. Pan
pardon. Já jsem chtěl, to je krásná schoda tady, takže já si nemůžu opustit, se nesvěžili. Já dlouhodobě říkám, že úspěšná Ukrajina je klíč k Rusům. Pro řadu Rusů Ukrajinci jsou vlastně něco jako takový panárod, je to okrajina, je to prostě něco, co nemá moc nárok na samostatnou existenci a její prezident, ruský prezident, tuhle tezi poměrně nepokrytě svého času proponoval a proponuje. Takže pokud se nám podaří pomoci Ukrajině, aby uspěla, aby to byl funkční stát, který bude nejenom demokratický, ale také prosperující, tak myslím, že řadě Rusů začne v hlavě vrtat, proč to dokážou ti chocholi, když by to teda mohli dokázat taky. Podle mě to je, myslím, největší noční můra prezidenta Putina, úspěšná Ukrajina. A kromě toho, co ještě tedy dál dělat, víte, ten západní liberální systém je hodně postaven na, na úspěchu. Na tom, že musíme mít pořád ten trvalý růst, že musíme prosperovat. Ve chvíli, kdy máme malou krizi, tak začneme pochybovat sami o sobě. Jsme strašně snadno zranitelní. A s tím samozřejmě ruská propaganda dokonale pracovala. Kdyby nebylo propadu cen ropy a plynu, tak by s tím pracovali dál. Já sám jsem to zažíval dennodenně přímo. Takže abychom dokázali pomoci Ukrajině, abychom nepropadali velmi snadno takové té panice, která se nás zmocňuje pokaždé, když máme pocit, že trošičku jsme ekonomicky zastagnovali, tak musíme hledat cesty, které nám, Evropanům, pomohou být prosperující. A tady já nevidím jinou cestu, než je čím dál tím těsnější ekonomická spolupráce se Spojenými státy a se Severní Amerikou jako takovou. Proto pokládám odpůrce toho takzvaného TTIPu za jedny z těch užitečných putinovských idiotů, protože nevědí, co činí. Těch 800, přes 800 milionů vysoce koupěschopného obyvatelstva, pokud odstraníme zbytečné ekonomické bariéry, vytvoří takovou ekonomickou sílu, že už potom opravdu se nemusíme bát každého malého závanu ekonomické nejistoty. Děkuji a dále se přihlásíme k slovu pana Romance. Já naprosto souhlasím s oběma předřečníky, respektive se všemi třemi, pardon, že Ukrajina je klíčem k Rusku, že pokud existuje nějaké místo, odkud se Rusko dá demokratizovat, to právě a jedině Ukrajina. Mohlo by zase začít platit to, co už platilo svého času, totiž že Kyjev se stane matkou všech ruských měst, tentokrát v tom demokratickém slova smyslu. Ale z toho, jak by zněla otázka Alexeje Kelina, tak si myslím, že potřebí si uvědomit ještě další důležitou věc. A tady navážu na to, čím svůj příspěvek vlastně tady dneska startoval Roman Joch. Vy jste zmínil tu geopolitiku. Geopolitika se v mnoha ohledech stala nahrážkou marxistické ideologie. Dokud se Rusové nezbaví obsese, že to geo je samo o sobě nějakým způsobem zachránit, že jsou tak velcí, že se musí a že se musí tak, jak chtějí oni, tak té zemi není jak pomoci. Je zapotřebí, aby si uvědomili, že tu rozlohu mají, ale musí se s ní naučit zacházet podobně jako se svojí obrovskou rozlohou zacházejí, dejme tomu, Australané nebo Kanaďané, pokud chtějí mít něco společného s Evropou, anebo nějakým jiným způsobem, a v tom případě, jak si hledají ten vzor v Asii. Ale pokud jde o demokracii našeho typu, tak ta geo-rozloha je tou největší překážkou, která straší bohužel v hlavách nejenom ruských, ale i pokud většinou zničení. Taky děkuji a prosím, pane Kalina. Já bych to jenom doplnil na dvěma pohledy. Samozřejmě, že pokud by se to na Ukrajině povedlo, tak je to francouzský precedens a bude tam asi velká míra a neděje. Ale nemůžeme čekat, že Putin a ti, kdo tomu Rusku vládnou, že změní svoji politiku. To by byla od nich sebevražda. Oni prostě jsou na tom tak, že kdyby v Rusku nějakým zázrakem se stalo, že se stane rychle demokratickou zemí, tak v lepším případě se dostanou všechny informace k lidem, v
horším případě ti lidé ho nikde ukamenují, anebo tedy proběhnou soudní procesy z těch rozkradených miliard a tak dále, když jich lidé půjdou sedět. Proto oni nemohou se chovat jinak, než se chovají. Kdyby tam došlo díky nějakému rapidnímu ekonomickému poklesu k celonárodnímu zbouření a nespokojenosti, opět opakuji, že není kdo vynahradil. A zase bude nějaký demagog, který bude říkat demagogická hesla, za kterým ty lidé půjdou. To všechno dostat se k demokracii, to je přece proces evoluční, který trvá pokolení. A v té Ukrajině, bohužel, naše státní a vládní orgány napomáhají v tomto případě putinovské propagandy. 22. máte všichni zasedání rady vlády, kde bod číslo 2 je otázka vydírání ukrajinských gastarbeiterů. Tady je mafie, která je přes konzuláty propojená. Je v tom pravděpodobně i určitá část lidí z cizinecké policie a další. A točí se to obrovské peníze. Lidé, kteří na to chtěli upozornit, tak zmizeli. A ty ostatní mají strach mluvit. Objevil se nedávno předtím článek Reflexu na toto téma. Tam o tom vypovídali studenti pod garancí ochrany anonymity. Takže teď hledáte cestu, jak vytvořit nějakou zpětnovazební mechanismus, aby se k vedení rezortu ministerstva zahraničí, ministerstva vnitra a další dostali informace objektivní, nikoli po jiných rezortů, protože tam vždycky bude hlášení, že všechno v pořádku. A to je, bych řekl, velice těžký a závažný úkol. Já dneska zvířil zvuštění, že nemůžu najít nikoho mimo těmi Ukrajinci, kteří jsou po obraze, kteří by věřili tomu, že je možné spolupracovat s našimi ochrany v něčem pozitivním. To bych řekl, že je velké varování pro nás a na tím konce my všichni měli to dostat. Děkuji. Přeje si někdo? Ne. Dobře. Jo. Nejdřív dám do pán Záru, pak potom pan Řežek. Dobrý den, jmenuji se Vladimír Stůr. Já bych se rád dotázal takovou věc, která si myslím, že je velice důležitá, ale tady prakticky nezazněla. Jenom pan Majok zmínil jedno slovo v souvislosti s militarismem. Můžete prosím vás trochu hlasit? Já bych se rád dotázal na váš názor na to, zdali je kultura ruská militaristická nebo ne. Mě trošku děsí, když třeba Vladimír Putin ve svých projevech v souvislosti se zabráním Krymu se odvolával na takzvanou ruskou vojenskou slávu, ruskou historickou vojenskou slávu. To stejné je, když se ohání tím, jak zachránili Evropu před fašismem, ano, a tak dál. To jsou samozřejmě krásné věci, protože Rusové mají nějakou historickou vojenskou tradici, která může být i dobrá, i prospěšná, nebo mohla kdysi být, i když víme, že byla zneužita. Jo? Třeba boj proti fašismu v Evropě byl zneužit k tomu, aby zabrali naše území a přičlenili nás do svého bloku, východního bloku, sovětského komunistického bloku. Ano? A já myslím, že militarismus v ruském národním duchu, jo? V ruské národní kultuře je velký problém. Pěstuje se od dětství v dětech. Já si pamatuju na sovětské děti, protože u nás byla sovětská základna. Já pocházím ze Slovenska. A tam my jsme se báli třeba kamarádice, i když jsme chtěli. Já jsem se chtěl kamarádit se sovětskými, my jsme říkali ruskýma dětma, jo? Protože oni mluvili rusky. Jo? Ale oni s námi ne. Oni byli nadřazení. A když naši kamarádi došli do místa, kde oni bydleli a kde si oni hráli, oni je napadli a cvičili na nich různý jako karakter a takový ty věci. Jo? Jako, když jsem sledoval ruskou televizi,
tak vím, že vštěpovali od dětství, nebo sovětskou televizi teda ještě, vštěpovali jim prostě tu vojenskou morálku a kulturu, ty bojová umění, to tady nebylo, ale každý, prostě i dneska každý sovětský nebo ruský kluk je, se prezentuje jako borec, jako boxer, jo? Jako sportovec, voják, ano? Pro ně je magickým zaklínadlem Spetsnaz. Každý ruský kluk chce být členem Spetsnaz. To je můj dojem, ano? A oni to pěstují a dokonce to šíří mimo Rusko. Třeba na Slovensku existuje velice zajímavá skupina. A to je skupina, která cvičí mladé lidi v duchu panslavismu k obraně duchovních hodnot nás, Slováků a Slovanů. A mají taky instruktory, kteří byli školeni v Rusku. Jeden z nich. Takže jenom rád bych se zeptal, jaký je váš názor na vliv militaristické výchovy na ruskou povahu? A zdali je možné to nějak změnit z naší pozice, ukázat tím, že to jde jinak? Dobře, první si řekl o slovo pan Štětina, potom pan Románcov. Máte pravdu, já to taky tak vidím, jak to říkáte, krásnou ukázku spojení kultury a ruské militantnosti jsou Aleksandrovci. A nemůže být prostě lepší ukázky, ale je to hluboce zakořeněno v ruské kultuře vůbec. Jsou velikáni ruské kultury, kteří jsou mě velice blízcí, jako je třeba Lermontov a Puškin a Gribojedov. Ale oni doprovázeli ty výpady imperiální na Kavkaz a schvalovali je. Jedinou výjimkou je Lev Nikolajevič Tolstoj, který se nikdy k tomu nepřidal. Lermontov tam byl vyslán. Lermontov tam byl deportován na Kavkaz. Lermontova ne. Tam byl deportován. Škrtáme. Já chci říct, že prostě je to hluboce zapořeněno v ruské duši, ten smysl pro militarismus. Pan Románce, máte naprostou pravdu a v zásadě se dá říct, že pokud bychom vyškrtli z ruské kolektivní psychy armádu a vítězství, tak prakticky vůbec nic nezůstane. A to navzdory tomu, že podle oficiálního diskurzu Rusku nikdy neválčilo, respektive nikdy nevedlo údajně takzvaně agresivní nebo útočnou válku. Což když si uvědomíte, jak je ta země veliká, kolik území dobyla, kolik cizích států, království, emirátů a tak dále porazila, tak je to sice nonsens, ale přesně tímhletím způsobem se to vykládá. Ruský voják má čtyři označení ruských dějin. Voják osvoboditel, to je vítěz nad Napoleonem a Hitlerem. Voják internacionalista, ten byl taky u nás v roce 68. Voják mírotvůrce, to jsou mírové mise v 90. letech. A teď na Donbase je to voják humanitář, pasivita. Čili tam je oficiální diskurs, který to chápe tímto způsobem, aby to vypadalo, že ti vojáci jakoby páchají jenom dobro. Když se podíváte na takovou důležitou knížku, jako je třeba Slavikář, tak já jsem od svého dědečka, když jsem šel do první třídy, dostal Slavikář, který koupil tady v Praze, v sovětské knize tehdy, a byly tam první dvě písmena, A a U. A u toho byly významy. A jako melou, prostě arbus, a potom taky ataka, útok. Hned pod melou. A potom U. A tam byla útka, neboli kachna, uťuk, neboli žehlička, a ura, hura, dobře. A u toho všeho byla kresba. A ta kresba byla, jak si děti hrajou na voják. Holčičky jsou zdravotní sestry, kluci mají díle, samopaly, díle, šablony, takové koni, který sice nemá nohy, ale prostě je to ta koňská hlava a útoček. Poslední věc, kterou k tomu dodám, letos byl slavnostně otevřen na jedno z moskevských předměstí G20
gigantický park, jmenuje se to Park kultury a oddechu ruských ozbrojených sil. A ten nám dobudovává do podoby jakési gigantické atrakce, kam se vejde 20 000 návštěvníků denně. A ruské ministerstvo školství vyhlásilo, že každý ruský školák minimálně jedno navštíví na státní útraty tenhle park. Ne, to bylo to ministerstvo obrany, omlouvám se. Fakt, ministerstvo obrany, dobře, ministerstvo obrany. Má se tam vstoupit v obrovskou aleji, kde budou gigantické sochy významných vojevůců, Suvorov, Kutuzov, Žukov a tak dále. Mají tam být pavilony podle jednotlivých druhů ozbrojených sil, čili tam bude pavilon věnovaný námořnictvu, letectvu, pěchotě a tak dále. A mezi tím mají být prostě gigantické sály, kde budou velká panoramata, jako je obrana Sevastopolu, útok na Berlín a tak dále a tak podobně. Čili ten militarismus, který tady historicky vždycky byl, má být evidentně v tomto novém Putinově Rusku ještě výrazným způsobem poskladán. Ještě taková poznámka úplně k tomu, co se mi bylo řečeno, myslím, že to je dost ilustrativní, ale když jsem v tom svém expoze mluvil o tom, že je to někdy těžké se dobrat běžného rozhovoru s běžnými Rusy toho, na co jsou vlastně pyšní, když jim říkají, jak on nám čím gardit a máme být na co hrdí, tak určitě to nejsou ty ta stížení nacionálního chazajstva, jo, to, co oni vědí dobře, že to vlastně není moc se čím chlubit. A když se mluví o tom, co vyrábějí, tak oni vědí, že třeba vyrábějí dobré zbraně. Ale na ty ostatní věci moc pyšní nejsou. Konkurenceschopnost se ukazuje být nulová v ostatních výrobků. A už i s těma zbraněma je to trošku problém. Ale jeden z fenomenů, který mě tam fascinoval, je to, že oni třeba hodnotí své vládce, jako ty dobré a špatné podle toho, jestli rozšiřovali nebo se jim zmenšoval území. Je jedno, jestli ten Stalin přitom zamordoval miliony vlastních lidí, ale pro řadu Rusů dodnes je to veliký vojevůdce. Stejně tak berou vážně nejenom Petra Velikého, ale i Ivana Hrozného. A zatímco ti, kteří ztráceli svá území, ať už to byl tedy pro ně Opilec a směšný šašek Jelcin, nebo jeho předchůdce Gorbačov, to nejsou hrdinové. Hrdinové jsou ti, kteří třeba na úkor vlastních lidí dobývali a rozšiřovali. A to je jeden z těch zásadních momentů, kde se opravdu nemůžeme úplně shodnout a domluvit. To vnímání osobní svobody a individuality jako základní hodnoty společnosti. V Rusku je to tak, že vy jako jednotlivec neznamenáte vlastně nic. Vaší rolí je obětovat se a být připraven se obětovat nebo být obětován pro ten vyšší celek. Takže i rodiny, kterým Stalin vyvraždil spoustu rodinných příslušníků, tak vlastně dodnes cítíte určitý úřady z nich, cítíte jistý sentiment po té slávě toho Sovětského svazu, který Stalin reprezentoval. Hlavně, že nebyl Rus. To už je jiná věc, to už se zase nebyl. Tak jako je Pusatka, aby šlo na to. I just want to Ruslan. Yeah, few words. You're absolutely right. I watch Russian TV channels almost every day, and a lot of stories about military trainings or rocket launch in this city. So a lot of stories about successes of Russian army. But maybe because of lack of success stories of Russian science, Russian inventors, engineers, but they need to keep persuading Russians that Russia is a great country. They need success stories, and I think military is just one of very few spheres where Russia can demonstrate at least some. Ještě pan Jus se hlásí. Ještě jeden úhel pohledu. Ono se to může změnit. Ten režim je militaristický, ale já nevěřím na to, že nějaký národ je nutně militaristický a nějaký nutně pacifistický. Ono se to v dějinách mění. Všimněme si, kdysi Prusko
Rusko nebo Německo, ale hlavně ta pruská část, a Japonsko, samuraji, to byly dva velice militaristické národy. Co to změnilo? No, ale katastrofa. V případě Japonska tedy atomové bomby. V případě Německa totálně zničené hlavní město. A zase na druhé straně židovská populace Evropy, která neměla vlastní stát, nesměli se v armádách, neměli bojovníky, nutností, aby přežili jako stát Izrael, se museli naučit bojovat. Takže v čase se to může změnit, ale bohužel ta změna od militarismu k rozumnému chápání vojenské síly jako nepříjemné nutnosti v případě ohrožení, tato změna se často vyžaduje porážku a katastrofu. Děkuji a s technickou poznámkou se hlásí pan Kelly. Jenom bych to doplnil. Ono ještě také dobré se podívat, přečíst si knížku Pola Hledníkova o Benezovském jakožto kmotru Kremlu. On stále život. Tam totiž popisuje to stádium toho raného dravního kapitalismu, který teď rozkošatěl, kde vlastně se řízí papaňatiem, se tam tomu říká. To znamená, právo je vedlejší, důležité je, jak silné máš ochránce, jak máš silnou kryšu. A de facto takhle všichni lidi, kteří jsou dnes u moci, tak jedou podle tohle. Lidé to respektují. Zákon je podružný. Podstatné je, koho máš za sebou. Tohle, co jste taky výrazně způsobem zhoršilo, to zdraví, bych řekl, nebo prohloubilo nemocný společnosti. Tak, děkuji. Nikdo už nic dobrý. Tady jsem slíbil slovo panu Řežechovi. Ještě jedno jméno je Zizika a já musím se přiznat, že když tady mluvil pan Kylin, tak jsem dostal strach a pan Kylin potvrzoval to, co říkal už pan Joch a řekl to pan Romancev. Jistě, my se musíme bát, nebo ne, musíme, ale Putin je nebezpečí. Ale pro nás je to nebezpečí tady doma. Pan Romancov mluvil, zmiňoval dvě jména. My máme velkýho trola na hradě a ministr průmyslu je to samé, to je rusofil. Když teď se uvolnil Irán, tak jel do Iránu dělat všechny, že jo? To nejde přece takhle. My máme nebezpečí. My. Chce někdo reagovat? Ne. Tak děkujem. Jakub. Už je dost pozdě dneska. Jakub jsme se neznali. Jakub Spitro. Dobrý den, prosím vás, já bych se chtěl zeptat na několik otázek. První by mě zajímala, jak se mě opravdu Putin v Rusku? Je to skutečně ta hlavní ruská síla, která o všem rozhoduje, nebo do jaké míry má možnost korizovat chování Ruska? To znamená, jestli tam náhodou ještě nečítá někdo horší než Putin, aby jsme si ještě takový rozhodně hlavně. Ono to není úplně směšné, protože ono se může stát a jsou nějaké náznaky, že určitý generálové tam mají docela velký vliv a jsou daleko militantnější než Putin. A tu ho nechci nějakým způsobem obhajovat, ale zajímá mě prostě, jak je tam opravdu to prostředí a já jsem si pan Kolář, kdyby to mohl vidět. Díky tomu, že se plně a potom ještě druhá věc, co pan Jomřeli říkal, že všechno lidí, kteří slouží, jdeme do Rusku, kam vezíte pana prezidenta? Kterýho? Našeho? Našeho, dobrý. Tak dobrý, v pořadí, jak to bylo tázáno, pan Kolář, prosím. Já myslím, že vliv prezidenta Putina v Rusku je velmi zásadní, ale je tak trošku už v zajetí svého vlastního kultu. A lidé, kteří jsou kolem něj, jej potřebují udržet v moci, protože už to není jenom on a jeho osobní zájem. Tam zajímavým způsobem dochází k vytváření něčeho, co by se z pohledu historika mohlo nazvat třeba vytvářením nové kasty, nové šlechty, propojení určitých politiků a oligarchů a jejich provázanost nejenom ekonomická, ale rodina,
je zajímavá. Myslím se, že ženy oddávají navzájem, se vytváří prostě jakousi skutečně novou elitu, novou kastu, která je, to už není jenom to družstvo Ozero, na kterém na jehož bázi vznikla ta první putinovská skupina, ale to už jsou skutečně lidé, kteří mají zásadní vliv na moc v Rusku. A potom kolem tohohle jsou takové ty orbity, které tam někdy jako více, někdy méně se snaží přiblížit, ale v zásadě oscilují tak kolem toho středu. Ta moc je daná také tím, že mluvili jsme tady, nebo já jsem tady byl na tomhle panelu, předpokládám, že jste mluvili o síle ruské propagandy, mluvíme hlavně o té, která je namířená ven, sem k nám, a o našich užitečných idiotech a trolech, kteří pomáhají. A nechám schválně pana kolegu Jucha, nebyl jsem dotázán, nebudu se vyjadřovat, ale můj názor je dlouhodobě známý, to není nic. Já se nebudu dotázán, ale vyjadřuju se k tomu v zásadě pořád a nechci se cyklit. Takže já myslím, že ta důležitá část ruské propagandy je namířena dovnitř, do Ruska. To, že prezident Putin je dnes jedním z nejpopulárnějších lidí v Rusku a že se lidé mladí nestydí na sebe tričko s jeho podobiznou a že vznikají jeho fankluby a tak dále, tak to o něčem vypovídá. Je úspěšný v tomto ohledu a má k tomu řadu spolupracovníků. A k tomu, proč se nechci vyjadřovat, kde já, když jsem kdysi pracoval v Nobelově institutu, tak tam byl jeden německý profesor, který byl podstatně starší než já, byl to německý historik pravicově orientovaný, což je skoro protimluv, to v Německu se nesmí, jde historik a pravicově orientovaný. A on napsal jednou nějaký článek a byl úplně zoufalý, přišel ke mně do pracovny a říkal, vypadal, že mu někdo umřel. A já jsem se ptal, co se mu stalo, říká, no, já jsem napsal tak kontroverzní článek a on mě tak nenávidí, že mě ignorují, on se mnou nikdo nepolemizuje. Já si říkám, já jsem si tak skoro uložil bobříka mlčení, že prostě některé lidi budu ignorovat. Co to bude? Ono to někdy bohužel nejde, protože ohrožují zájem státu a skutečně už to je na hraně velezrady, tak se nedokážu nevyjádřit, ale nejradši bych prostě dělal, že tady nejsou. Jak říkal ten Harem Bet, no, který by jsou zúčení mouchy v mých uších, velbloudí lejno mezi prsty mých nohou. Tak jo, a pan Kolář se nechtěl vyjádří se za něj, Roman, jo. Já bych si přál tady dostat tu otázku ohledně prezidenta Putina, ne prezidenta Zemana. Když se zmíním, neutečuvám, ale když se zmíním, že měli jsme balcké litevské analytiky v Praze a oni se bavili přesně toho, že ten, kdo přijde po Putinovi, bude s největší pravděpodobností horší, kde jako Šojku, Rogozin, jsou ještě větší střávové. Dugin považujete Putina téměř za zrádce toho projektu Eurázie, protože toho vojenskou silou netáhnul na Kyjev. Putin to zatím neudělal. Místo toho si našel náhradní vojště v Sýrii, což je méně nebezpečné pro střed západem. Takže jsou lidé, kteří ho považují za měkkého levicového liberála. Ale v té vaší otázce, úplně upřímně, nekontroverzní analytici mi řekl, že je to zajímavá kombinace té první a té třetí. Evidentně to není ta druhá, ale je to kombinace té první a té třetí, a teď v čem? Je první v tom, že pana prezidenta Zemana moc státníků v Evropě nemá rádo, ale v Rusku ho považují za hrdinu, svou ho oceňují. Takže to je ten materiální záležitost. Já jsem pro ně hrdina, jsem respektovaný, celosvětový státník myslitel. A ta třetí kategorie, ten užitečný důvod je v tom, že prezident Zeman si myslí, že ten hlavní a jediný hlavní nepřítel je islám, ne islamismus, ale islám jako celek. A tudíž Rusko je ten náš spojenec, s kterým se musíme spojit proti islámu. To je ta užitečná idealistická úvaha. V čem je problém? Zeman se považuje za novodobého Churchilla. Churchill se spojil se Stalinem proti Hitlerovi. Takže v daném momentu byl Hitler objektivnější zem. Ale Churchill ani na chvíli netrpěl tyhle zemi, to Stalinovu režimu. Ale to ten, který celou dobu věděl, co dělá. A jako první začal před tím stavem varovat. V tomto smyslu Zeman není Churchill, ale je naivní, ať už vůči nacismu Chamberlain, anebo vůči stalinskému komunismu, i takový velký státník, byl Franklin Delano Roosevelt. V tomto je Zeman více
neužitočný, ale ta druhá část té fráze. Zmínka o panu prezidentu Zemanovi vyprovokovala také pane Štětino. Já to mám jako praktický problém. Já když chodím po chodbách toho Evropského parlamentu, tak mě občas někteří europoslanci kolegové zastaví a říká, ten pane prezidentu, jako co? Já se hluboce stydím. A zmůžu se jenom na nějakou odpověď, že je to jeden z největších probudinských trolů, které tady máme. A taky, když teda je mi ten člověk sympatický a zaslouží si pravdu, říkám, že náš pan prezident je lhář a opilec. Jak to vypadá? Máme ještě nějaké dotazy? Ano. Jo, dobrý. Takže ještě jeden nebo dva tady. Můj spoluorganizátor Jakub Mučka. Prosím, Jakube. Jak se posuneme a zároveň vrátíme k té mediální válce, tak mě zajímalo teď klíčové téma naší země, a to jsou uprchlíci, tak jak používá ruská propaganda, nebo jak, jakou roli pro ní má téma uprchlíků? Co jí to umožnilo, jestli to bude být výsledka, protože teď dostává Vidím, že pan Kolář se nadšeně hlásí o slovo, tak prosím. Ne, to děkuji za tu otázku, to je strašně důležitá, protože s ní pracuje ruská propaganda jednak s pomocí těch svých trojských konňů tady u nás, ale teď to není tak dávno, kdy tady byl na návštěvě, pán, který se jmenuje Nikolaj Starikov, a byl v Praze před plným sálem. A ten, kdo ho uváděl, to uvedl slovy, nechme zaznít pravdu. Takže pak teda ten pan Starikov nám vysvětlil mimo jiné to, že uprchlickou krizi do Evropy organizují Spojené státy americké, protože chtějí Evropu oslabit. Pro ně není Evropa spojenec ani partner, ale je to nepřítel. A když si pustíte 20 minut radiožurnálu 21.8., tuším, to bylo zrovna takový významný den pro nás, tak tam na stejné téma promluvil doktor Robejšek, který sdělil národu prostřednictvím veřejnoprávního rozhlasu to samé, že to jsou Spojené státy. A když se ta překvapená redaktorka zeptala, jak na to přišel, tak tento akademickým titulem ověnčený myslitel řekl, že to je přece jasné a vyfutoval to vědeckým argumentem, kdybych já byl americký politik, tak dělám to samé. Nejdřív, prosím vás, nejdřív pan Štětina, tak pan Romancev. Jestli se snaží putinovská politika nějak ublížit svoji retoriku a dezinformací Evropě, tak je v tom poměrně úspěšná. A v podstatě celé to snažení ruské propagandy je zacíleno na rozpad Evropské unie. To je vedoucí přání prezidenta Putina. Já bych chtěl připomenout, že můžeme proti tomu v Evropě stát jedině tím, že budeme jednotní, těch bezpečnostních rizik je spousta a my jednotní nejsme. Je to například země Vyšehradské čtyřky, které nechali v rejži Německo a nechtějí se podílet na tom azylovém řízení. A to se nám může vymstít. Nezapomeňte, že na Ukrajině je dnes 1,5 milionu IDP, Internally Displaced People, to jsou ti, kteří neutekli za hranice, ale bloudí po zemi. Až tam nastane zase nějaké kataklizma vojenské nebo sociální, tak to se dá do pohybu. A oni to se mají Ukrajinci blízko, vlakem, autem, mají tady 100 tisíce příbuzných. A může nastat situace, že na nás udělá Německo takhle, že budeme potřebovat pomoc, protože my jsme to dali rejšit. Já bych k té otázce, kterou jste položil, bych chtěl upozornit ještě na jednu, podle mého názoru, velice důležitou věc.
U nás spoustu těch takzvaných užitečných idiotů právě pokud jde o otázku běženců, ale zejména muslimů, protože to je ten největší strašák, tak se ukazuje, že tyto lidé jsou především idioti, protože si uvědomují, že bohatě největší muslimská komunita, která na území Evropy žije, žije v Ruské federaci. Rusko je mimo jiné muslimská země, konec konců prezident Putin to opakovaně říkal. Je zajímavé, že když teď je Rusko zaangažováno v konfliktu v Sýrii, tak mezi příslušníky těch širších ruských elit je možné se setkat s názorem, že Rusko jakožto reprezentant pravoslavné a muslimské civilizace válčí v islámu nebo válčí v Sýrii proti těm, kteří kazí islám. Islám kazí, a tam je to důležité, to musím říct, zliberalizovaní a zfašizovaní muslimové, kteří se nakazili na západ. Čili ta země má vůči tomuto pohybu lidí jaksi úplně jiný vztah, než jaký máme my tady. Představa, že Rusko je přirozeně s námi, nebo těch představách prezidenta Zemana, jakousi hrází proti islámu je naprostý nesmysl právě proto, že Rusko je muslimskou zemí a s islámem zachází způsobem, který je mu vlastní. Když se podíváte podrobně na Ruskou federaci, tak tam najdete jeden federální subjekt, a to je Češná. A to je bezkonkurenční, nejpodpudivější politický režim, který dnes v Evropě najde. Děkuji a Roman, jak se přihlásil? No, naším hlavním tématem není otázka islámské migrace. Předpokládám, že na tuto otázku máme různé názory. Můj názor je ten, že každá politická společnost musí si sama určovat počty imigrantů, které přijme, a nemůže se tvářit, že migrační vlna je přírodní úkaz, který nemáme ani možnost ani právo zastavit. To znamená, můj názor je ten, že Evropa by měla vynucovat své vnější hranice a sama rozhodnout, jaký počet migrantů přijme. Teď, jaká je ruská pozice? Ruská pozice je říkat nám, že naši státníci jsou špatní, protože tady pustili cizorodých židů, který způsobí problém. Můj názor je, naši státníci měli být v tomto tvrdší, můj názor je tomu konzervativnější a více kontrolovat migrační vlnu. Ale obojí je v ruském zájmu diskreditovat naše státníky a zároveň si přát, aby k nám přišlo co nejvíce islámských uprchlíků, protože to posílí extrémně xenofobní pravicové strany, které téměř všechny jsou pro Rusko. To znamená, z ruského hlediska je nejlepší, aby k nám přišlo co nejvíce islámských migrantů, aby stoupla podpora evropských cílovodních ultrapravicových stran a dělá potom něco Rusko. To vám udělat s tím angažmá v Syrii. V Syrii nebude žádné elegantní řešení, ale nejlepší řešení v Syrii je zastavení bojů, jakási kantonizace pro každou skupinu. Ruské angažmá v Syrii způsobuje to, že v Syrii se bude válčit nadále, budou umírat lidé a tudíž imigrační vlna do Evropy bude začít. Takže pro Rusko je to win-win. Způsobí posílení imigrační vlny muslimů do Evropy, což zároveň posílí v Evropě preference externalizujících stran. Proto si taky myslím, že bychom měli být vůči imigrační vlně mnohem restriktivnější, ať se tento ruský gambit nezrealizuje. Takže děkuji Romanovi a myslím, že bych na toto, že bych to udělal jako tečku za naší konferencí. To myslím, že jsme probrali už toho hodně, dostali jsme se i téma imigrantů. Někteří naši hosté už musí odejít, tak bych jim rád ještě jednou poděkoval za velmi cenné příspěvky a doufám, že se s nimi setkáme opět někdy. Na shledanou.